Tak tak jsme v živém vysílání, výborně, kalu si zvedni hlavu, ať seš vidět na streamu, hop, pěkně, máš pěkně bílej hrudníček, <laughs> milujeme Jirku, vejfuku vole, ty tak miluješ Jirku, takže ciao, čau, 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 zdraví vás váš nejoblíbenější, nejlepší reakční odsouzený streamer, jo, kluci, měl jsem teďka nějaký veřejně prospěšný práce, proto jsem si tady nechal jak krumpáč, tak lopatu, četně koštěte, protože kdo kope a kdo nakopává, tak musí odházet, kdo odháže, zbytek musí zamít. To je základní reakční pravidlo. Já jsem náhodou pstru, kdyby se to nevěděli klasicky, trošku jsem si něco, jak se říká, šmachnul, popravdě, jsem teďka už v pětidenní reakční dietě, a stala se mi taková věc, že jsem si dneska před streamem koupil malou čokoládku, jsem z toho nastřelený, jak hovado. Takže zdravím všechny na tom streamu. Poprosím tady o 333 tisíc lajků. Ne, když tady bude 333 lajků, přestanu točit. Slibando Grando, přestanu točit, takže to sypejte, lajky, jak svině, komentáře. Jo, 333 lajků a 124 komentářů a přestanu točit. Slibuju. Zdravím Vaška Zajíčka, zdravím Nikolku, zdravím Mimozemštěn 2006, který přispěl do super chatu. Děkujeme Mimozemštěně. Taky děku, děku, děku. Děkuji Děkuju Johnny Stáňovi za donate 100 korun. Prosím tě, Johnny Stáňo, kdybyste nevěděli, John Stáňa je jako blíže, který mě objevil před týdnem, začal mi psát na Instagram a přátelé, on je pekař. A víte, kde se zrodil ten nápad, že se stane pekařem? Samozřejmě u a vaření, když jsme dělali rumové kuličky a jablečný štrudel. Ani nevím, jestli jsem dělal jablečný štrudel v minulosti, ale rumové kuličky jsem určitě byl, dělal, tam byla hláška, střízlivý ho mě nedostanou. Přátelé, reakční pes se má výborně a dnešní hlavní téma streamu bude Jirka Kralevic a jak údajně Minecraftem změnil YouTube. Většina sportovců a nebo nějakých jako Podnikatelů vybudují globální firmu. Jirka Král začal hrát Minecraft. Asi bych to PK jako nesrovnával, ale dejme tomu. Potom tady máme druhý téma. Odlehčující. Protože já jsem si uvědomil, že jsem minulý stream strašně nakládal lidem. Ale strašně. Absolutně strašně. Tak jsem se rozhodl, že budem trošku hodnější. Pustíme si starého fotra, který jel do Hoštic. Senuce Seno. Tam se bude žrát a... Bude to skvělý. Takže přátelé reakční zprávy, potom Jirka Kralevic, pak starý fotr, potom nějaký videjko, který se třeba objeví, co my víme, to my zvíme. A na závěr tady máme tier list na super schopnosti, jo? Underrated super schopnosti. Ale, ale, zapomněl jsem zmít drunk game. Drunk game bude kdykoliv, pro ty z vás to neví česky, chlastací hra bude kdykoliv, když se zmíní, Kalou si schodil si koště, um, ne, tohle to ne, když se zmíní nebo řekne nějaká nadávka. Ovšem slovo vole bych nebral, jo, kluci, takže... budeme top tier list na super schopnosti jako další nebo jako konec streamu, ale použijeme to tak, že nikdo jiný ty super schopnosti nemá a my je využijeme čistě pro grind a vydělávání. Zdravím Tomáše Cirkovského, našeho oblíbeného vlakového strojvůdce, ATF, oblíbený šachový podvodník a tak dále. Koště dám za 500 donate, ho vrátím zpátky, slibuju. Takže přátelé, už tady máme 23 lidí, 52, jak tak, já to nezčtu, nezajímá mě to. A můžeme začít tím, co máte všichni rádi, protože máme už 3 minutový intro, to je docela dobrý. A to jsou reakční zprávy. Jo, takže ještě jednou 330 lajků a 50, ne, 150 komentářů, přestanu točit a <laughs> taková reakční výhruška. A samozřejmě, jo, musíte to sdílet, dát odběr a taky ty keci, co jsme vždycky říkali, že jo. A chlastací si hra pro ty z vás, co jsou opoždění nebo to neslyšeli, když se řekne nějaká nadávka. Takže, jdeme na další zprávy, já si prokřupnu loketos a jestli budu lepší než ty od stejka... Prosím tě, Kdybych sparodoval cokoliv, co točí steak, tak to bude lepší. A když začneme tím, že se tady ptáš na steak, tak paradoxně je to první reakční zpráva. Takže první reakční zpráva. Steak začal dělat reakční zprávy. Nevím, jestli se inspiroval mnou nebo tím zdechlým třeba herdinem, ale pravda je taková, že ten koncept jako hodně chcankoidní z jeho strany, jo, já jsem si kvůli tomu vzal taky sako, bohužel, nebo bohu dík, nemám sako s Pokémonama, za prvý mám vkus a za druhý to sako nemám, jo, ale pěkný koncept, chábr začal ve čtvrtek, aby mě předběhl voden, že jo, tím pádem působil jako ten, co ví víc, že jo, to je, hele, to je z jeho strany jako rizí podpásovka, takže až ho někdy osobně potkám, tak si ho ugriluju. Jo? Tak nějak. Další zpráva. Ber versus Brichta. Bejros byl pozvaný do podcastu, ne kontroverzní, ale k podcastu Kleo Brichtovi. Ovšem, chcankoidně se mu na to vykašlal. Údajně mu ještě teda zavolal, co mi potvrdil Leo a poslal ho do Aizu, že nikam nepojede, že se mu do Praje nechce, protože se mu jeden bezdomovec posral a on mu musí vyměnit plíny. Další zpráva, Bear zvedá úroveň Redface. Redface samozřejmě, jestli máme clash někde tady dole, tak Redface musíte vykopat 40 metrovou jámu, pak se do ní vychcát, počkat, až se to trošku jakoby zvlhle a kopat dál. A pak najdete Redface. No jo, ale přišel Bear, udělal tam tomu trošku show, trošku tam, jak se říká, Dal tomu ten koncept a řád. Droběna má 20 milionů zhlédnutí, vole, na TikToku. Ceníme droběnu, velice ceníme droběnu. Mimochodem, kdyby někoho můj ráční účes, dostal jsem zadisováno na TikToku za moji ofinečku. Jo, dostal jsem za to disando a tak jsem se rozhodl, že účes změním pro tento stream. A zdravím Dominika Maravucha, zdravím tě, tebe jsem tady potřeboval. Jo, takže Bader zvedá úroveň Redface, nevím, jak se mu to povedlo, ale dostává to koncept. Jestli budu lepší jako Clash, pochybuju, ale snaží se. Jo, to respektujme, to respektujme. Další zpráva, tentokrát trošku smutná. Mám tady napsáno Mikulášku v pes, a.k.a. zahrát na emoce os. Uh, Mikulášek v pondělí ztratil psa, jo, šel si koupit mm, injekční střík, mm, šel si koupit elektronický cigarety a stírací los za 20 korun, jo, chtěl vyhrát 200 tisíc a mezi tím mu někdo ukradl psa, velice smutná věc, uh, hledal psa, díky sociálním sítím vyhledávalo všude, že jo, nakonec se teda dozvěděl, že pejsek je na veterině a Našel ho tam a pejsek byl teda popravdě v dost jako zbídačeným stavu. Jo, srazilo ho auto, nějaký zlomený žebra, něco i s tesákama, co jsem slyšel, vedle vyjádření od, od Vaška, takže velice smutná zpráva. Já osobně jsem rád, že se pejsek našel, ať už za pomocí sociálních sítích nebo obecně a doufám, že bude v pořádku. Ty vole, trošku empaticky, ale kluci, je to tak. A jak někdo může ukrás psa? Hele, když ho necháš přivázanýho, lidi dneska kradou všechno. Na druhou stranu cením, že teda Borec chtěl ukrást Bula, jo, že neměl k tomu psovi přirozený respekt. Další zpráva. ještě ty vole, za ní dostanu naloženo, teď už to vidím, ty vole. Humy, člen Fizikru, dostal na budku. Když točíš s Fizim, content pro děti, co jinýho bys čekal. A dle názoru, mlčící většiny dostal málo, jo. <laughs> Hele, <laughs> teďka na vážno. Uh, smutná věc, že jo, prostě ho obklíčili. Ale přesně o tom tady mluvím. Když se budete prezentovat jako totální košťata, tak ty lidi vás budou brát jako košťata. Jako upřímně, teď si fakt sedněte, položte si ruce pomalečku na kolena a když vidíte fyzio videa a vidíte tam tu jeho crew, což není žádná Mr. Beast crew relativně normálních lidí, až na toho transgendráka, zase se něčemu naložil úplně zbytečně. Uh, když vidíte crew Bystra normální pohodoví kluci, všichni, tak v poho, a když pak vidíte fyzikrů, který tam měl takové houpačky, kdo by jim na tu budku nechtěl dát? Jo, jako smutná událost, jasný, asi měli utíc, jo, krysíček, teda krysíček, si Sibiřan už to docela dobře rozebíral, ale s takovým chováním, bráško, kdybys byl u nás na škole a choval se takhle, dostáváš bídu každý den, protože jsem vyrůstal na šikanátorské škole. Takže tak, přátelé, další zpráva, vláda hmm. Vláďa versus Píta Společný podcast. Oba dva kluci hned na začátku zmínili, že jsou hrozně unavený a že by si raději zdřímnuli. Ale nějak to dali, vytvořili společný podcast, pomluvili všechny ostatní youtubery, že jsou to de facto feťáci, že každý z nich si něco dává nosem, každý z nich hulí, každý z nich zkoušel kde co a, a tak dále a tak dále. A potom tam měli nějaký vesmírný věci, OK, OK, nebylo to zase tak špatný, ale... <laughs> Znáte to, Vládě byl unavený, tak to stálo za hovno. Píta byl taky unavený, tak to stálo za dvojitý hovno. Ale ceníme ten vibe společný, jelikož spolu pár let bydleli, opravdu mají. A u Píty zůstaneme. Píta začal ve videích působit energicky a jde nahoru. To je hlavní zpráva dne. Popravdě, po té, co se spojil, nevíme, jak přesně se spojil s vládou, jestli to bylo jako fyzicky nebo prostě jenom na té mentální vlně, což jako napojit se na 26. kadlece, který je mentálně na úrovni 13. kluka, není zase tak těžký. <laughs> to prdele, ty vole. <laughs> já ještě <já> šasu kokot. <laughs> tak, zpátky k tématu tak Pejta začal působit ve videích energicky a ty videa jdou nahoru. Ale o tomhle tom jsem mluvil několikrát a myslím si, že to je velký krédo, jak mých streamů nebo obecně chování lidi sledují, jaký jim to video, na který se koukají, nebo ten stream dá energii. Buď se chtějí samozřejmě bavit, chtějí se jako něčím našlápnout, nebo se chtějí uklidnit a energie je to první. Druhý, o čem se jako streameři bavíme, je ten obsah. Jo, to druhý až je ten obsah ale prostě to, jak působíš a samozřejmě pak tam jsou taky ty kličky jako kadence slov a tak dále, udržení pozornosti, ale když máš dobrou energii, lidi tě budou rádi sledovat. Když budeš působit arogantně, nebo budeš žvatlat nebo budeš mít nepříjemný hlas, tak ta energie není zase tak dobrá, jo kluci. Takže energie jsou alfou, omegou, náš oblíbený výraz, za který se klidně můžete napít a píta si klasicky ze mě vzal příklad, že jo, a začal tomu dávat. A to je za mě v pořádku, a jde nahoru, jde nahoru. I ta sledovanost mu roste k Což je dobře, protože furt je to tak nějak, OG. Jo, kluci, je to tak. Teď tady máme další zprávu. Slabý fotr versus 50 let starý vojenský konzervy. A mám tady poznámku, slabý kus pověsit. Uh, to, to samozřejmě berte s lehkým nadhledem. Jo, starý fotr otevřel takovou zácnost. 50 let starý vepřový vojenský konzervy. Hmm, hodnotil konzistenci vizuálně i tle vůně, ale byl to natolik slabý kus, že neochutnal. Absolutně to Sprasil, normálně to sprasil ty vole, ani beček prstu a proto označuju za sraba týdne, za mě kluci, já když bych otevřel 50 let starou konzervu a nebyla by to znata rezavá nebo vypouklá, já bych do toho rypak vrazil. Zkusil bych to prostě, co se ti může stát. Otrava alkoholem, alkoholem, otrava jídlem. Co znamená otrava jídlem? Strávíš půl dne, den, maximálně týden na záchodě. Za to video, kurva, mě by to stálo. Takže starý fotr -bodík dolů, jo, klasicky sračka týdne a jdeme na předposlední zprávu. Máme tam tady ještě tři, kurva, ty vole. Kuběnka zdisoval bratry Bajerovi, za to, že se bratrům Bajerovic nelíbí vagína a chtějí čistě penetrovat jenom konečníky a na bázi toho je tady až Kuběnka označil za buzeranty. E, vyjádření bratrů Bajerových na to, jestli jsou buzeranti, nemáme, nicméně Kerry říkala něco jinýho. <tějí> to píči, zase jsem to přehnal, jaj, to už je žlutý dolar. Ty vole, ještě, že tady mimozemštěna máme, který tady posílá 20 korunový donaty, jinak bych to tady rovnou zabalil. A jdeme na Tentokrát jako fakt už jako předposlední zprávu, předposlední zprávu, jo. Měl jsem reakční sen s Dušanem Brachna Kachnou Duklokem, ale zdálo se mi, že jsem ho potkal a strašně si stěžoval, že mu chybí ta vůně Tater, že tady v Praze je to jenom všude zápach pervitinu a drog a že se chce vrátit na Slovensko a bojovat se s šavlozubým tygrem. Jo, takovýhle sen jsem se měl, nekecám vole, podepisuju se pod to, tak to zkrátka bylo. Jak moc je tento sen založený napravdě a jak se Dušan Brachnakach na Duklok cítí, bohužel nevím, protože jsem mu nenapsal. A já na něj vlastně ani nemám kontaktos, no takže asi tak. A pak tady máme poslední zprávu a pozor, ta bude hodně, hodně jako žlutodolarová, jo. <laughs> Začínající streamer Cicero, MT Cicero, pro ty z vás, aka císař Nero, protože působí trošku šíleně, přiznal v podcastu, jestli se to dá nazvat podcastem, u Majestra Godwina, že pracoval na střelnici a v obchodě se střelnými zbraněmi a že má rád střelné zbraně a že vlastní sbírku jak střelných zbraní, tak i nábojů. Bohužel, ale pan MT Cicero vypadá, jako typický mass school shooter, takže kluci, dejte si na něj bacha, protože já už ho osobně rád nebudu. Jo, nerad, aby mi někdo udělal druhou díru do prdele. Takže to by bylo všechno k reakčním zprávám. Mám tady ještě řidiči Pardubic, tak jenom v kostce. Řidiči Pardubic jsou nejhorší řidiči ever, ever. Takže já se tady můžu zbavit mého reakčního sakanda. Přejdeme do bojového <laughs> módu přejdeme na téma, ještě jedno téma, takový krátký memečko týdne, na vázi posledního streamu, od Jiřího Žáčka, Krysáci, máme tady celebriketu, pozor, je to správně celebriketa, tady máš drobnou chybičku, strážce internetu, Feddet a Sibirán. Ten Feddet docela sedí, takže respektujem chábra za snahu, bylo to od něj velice pěkný a já si tady jenom kluci maličko nastavím vlastnosti, protože jsem nechal ze šachového streamu zaznamenávat kurzor a to je značně nelidský. Takže kluci, Měli jsme ráční zprávy, zjistili jste, že jsem v dietě. Hele ty vole, stáh jsem 3 kila za 5 dnů, protože jsem to vlastně všechno odvodnil. Vylezly mi břišáky, takže udělám takzvaný speedrun na dietu. Typuju, že 22. 4. budu mít 80 kg, možná pod 80 a dietu do jak nic. Jo, do dvou měsíců prostě speedrun, vole, na dietu. Nebudu to dělat pomalu, seru na to, vole, léto se blíží, že jo. Břišáky jsou prostě třeba, aby byly vidět. Jo, Plus samozřejmě tady hrozí, hrozí tady z hůry nebo z vrchu takzvaný útok na moji osobu, respektive ro rozchod, jo, reakční rozchod, to by bylo smutný, kluci, takže musím aspoň být ve formě, kdyby náhodou ta situace nastala, jo, protože uh, měli jsme teďka takový problém s přítelkyní, jo, řekla mi... Já chci chlapa, ne hvězdu. Tak jsem mi ukázal počet odberatelů a zjistil jsme, že dobrý, vyřešil jsem to standardní reakční bajerovkou. Takže kluci, to by bylo ke vztahům. Jdeme reagovat konečně na našeho spasitele českého YouTube, největšího influencera všech dob, majitele McDonald Burgeru a našeho oblíbeného z dětství zamilovaného Jirku Krále. Jo, takže schutí do toho a půl je hotovo. Já si tady samozřejmě ještě tady musím vypromovat, jo, reakční čaj černý s bergamotom, což je citrus, takže kluci, jdeme na Jirku Krále, a.k.a. Jirku Krále, takže tak, kluci, protože týpek točil pod svým jménem, ani si nevymyslel pseudonym, řekl si, že to bude takhle jednodušší. Takže schutí do toho a jdeme do toho. hal, je tady Martina 01. Ahoj Marťo, zdravím. Ženský divák se vždycky hodí kterého ze za začátku všichni znali jako toho z farmy, stát jeden z nejvlivnějších tvůrců u nás. Jirka Král navždy změnil český YouTube a jeho příběh je fascinující. Proč... že by jeho příběh nebyl náhodou fascinující. Ale jestli změnil český YouTube, a já si myslím, že ten Minecraft tady může natáčet kde kdo, jo, jakože, OK, OK, Jirka má nějaký úspěchy mimo hraní Minecraftu, to se nemusíme bavit, že jo, má ty spolupráce, tyhle ty věci, ale že by to nějak extra změnilo YouTube, Nedej bože, k lepšímu to se mi úplně nezdá, ale kdo jsem já, abych o tom mluvil, že jo? Jo, já jsem pouze reakční youtuber, který tady to taky nějak trošku pozměnil, kluci. Jdeme na to. Se rozhodl na dobro skončit po dosažení jednoho milionu odběratelů a jak vypadá jeho život dnes? Příběh Jirky Krále se začal psát 5. ledna 1990 v Brně. Vyrůstal s dvěma staršími bratry Petrem, Tomášem a mladší sestrou Káťou. Už jako malý měl k videohrám blízko. Petr mu před... U sestry Káti. Hmm. Kdo z vás si pamatuje můj starý trek? Ha? Ha? Já jsem tam to samozřejmě trošku přehnal, jo, jo. Nebudu to tady ani citovat, jak moc drsný to bylo. Takže kluci, můžete to tady napsat do chatu nebo pak do komentářů, jo? Jen tak jako pro takovou vzpomínku na to, jaký jsem kdysi býval hovado představil Commodore a později i normální stolní počítač, kde Jirka hrál klasiky jako Mafie nebo Gothic. Zamiloval si zejména MMORPG Lineage 2 od jeho korejské společnosti NCSoft. Šlo o takovou alternativu Metinu a World of Warcraft. Tehdy ještě nevěděl, že tento koníček brzy přeroste v něco mnohem většího. V Lineage vznikla i Jirkova herní přezdívka. Hele, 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 tady jako vstoupím. Napsala tady Peťa Haklová, snad tvoje jméno čtu správně, že mám krásný reakční účast ve stylu. Děkuju, děkuju, Jo, jdeme dál. Já jsem, jenom, já jsem tady chtěl jenom poflexit, jo, jako kulce, hele, <laughs> Děkuji, Peťo. Jo, napiš pak do DMs a tak dále. Znáte to. <laughs> a máme tady i Vaška Zajíčka, což je krycí jméno Vaška Mikuláška. Zdravím tě, kapitána Ameriko. Zdravím, zdravím, zdravím. Oh, ty jsi jediný ze zavec, kterého zvládnu nejen poslouchat, ale i zvládnout. Jiřík je nesympatická na slovo na P už od pohledu. Jo, no. Hlavně, když byl na jednom tom festivalu se ukázat, nebo na jaký akci, měl na sobě nějaký pestře barevný tričko a měl takový lececky, takový cecky v tom tričku, jo, jako praško. Není důležitá cena oblečení, důležitý je, co pod tím oblečením máš, jo, takže oholit hrutníček, dát si pár kliků a budeš fashion, fešnej chlapák, jo, kluci, takže, takže tak. Ty vole, zakládat za vzlet, Miluju to. Ale tak co, hele, ostrá doba, kluci, že jo? Kdo chce vypadat dobře, tak na to mákne. Kdo chce vypadat na hovno, točí Minecraft easy peasy. Řekněte mi jednoho vysekaného hráče Minecraftu. Pedro má taky Milánka. Jiří Kralevic taky Milánka. Jo, řekněte mi jediného hráče Minecraftu, který je na prach a já mu samozřejmě skodím poklonu. Jo, kluci. Takže tak, jdeme dál. V Canavia, ale taktéž používal přes dívky jako Axa či Ivan. V tomto titulu utopil stovky hodin. Sám přiznal, že na lineage byl závislý. Dokonce pamatuje na doby, kdy akorát hrál a učil se do školy. Jirka král má z dob hraní i nemilou historku. Jeho kamarád si koupil luk za 15 000 korun a Jirka ho poprosil, aby. Jak jako koupil za 15 000 korun. Kluci, to bylo nelegální. To byly určitě nelegální koupě. Stejně jako všichni z vás, co kupovali za reálné peníze věci z Metinu. Jo, takže jako. Myslím si, že Jirka, kdyby byl ten pravý charakter, tak si ho kamaráda za A okrade o ten luk a za B ho samozřejmě nahlásí na polici, Jo, kluci. Kluci. To se mi nelíbí. Ale no, ten tak jako v jdeme dál. pokud se v Lineage pustíte do boje s jiným hráčem, riskujete mm. malinkou šanci, že z vás po smrti vypadne item. Jirka on udělal plošný útok na všechny okolní no, hráče asi. a zbytek serveru se do něj pustil. Nem takže Jirka hrál PvP, no jo, a já jsem si myslel, že s Jiřím nemám nic společného. Tak hele, ceníme Jirku za PvP skill ve hrách, jo, milujem to. Nevím, proč ten koblíček, když vyrůstal na Lineage, což je taková jako slabší na podobě na Metinu, že jo, vždycky na mě skákaly reklamy. Proč pak přesedal na ten Minecraft, ty vole? Co se ti v životě musí stát, že začneš hrát Minecraft? Ale ne, aby jsme tady Minecraft nedisivili. Je to velice kreativní hra, kde chceš prostě být jako tvůrčí, jet si tam pohodičku a tím si rozvíjet některé schopnosti, které jsou uplatitelné v běžném životě. Takže Minecraft, skvělá hra, doporučuju 9 z 10, jo. Až tady bude, nevím, 500 lajků, like 500 lajků like na mým reakčním streamu, zahrajeme si Minecraft. Poprvé, jo, mrknu na nějaký tutoriály od Jirky Krále, jak se dělají dveře, abych si mohl udělat domeček, kde by byl safety a mrkneme se na Minecraft. Jo, souhlasím, souhlasím. Jít do PP a 15 000 koule. Mm, ani ne, bráško, standardní věc. Na druhou stranu, Metinu to bylo líp ošetřený, že jsi musel mít negativní hodnost, aby z tebe něco spadlo, což jasně ukazuje, že Metin je tady a Lineage je někde až v prdeli. Jo, takže jdeme dál. Měl šanci se ubránit a i přes malou pravděpodobnost luk ztratil. Kamarád po něm chtěl 10 tisíc korun a Jirka je přes složenku skutečně poslal. Částku zaplatil ze své druhé výplaty na brigádě. Dodnes se, se zmíněným kamarádem baví a i nadále zůstávají přátelé. Když Jirkovi bylo 16 mm -hmm. let, tak si založil svůj první YouTube kanál, na kterém právě nahrával herní videa. Později všechno musel smazat. <laughs> Jirku <v> první kanál. <laughs> <laughs> OK, OK. Nevím, jak moc je autentický a pravdí tento název. Jestli ano, tak je to super. Protože Jiří Karalevic pod to napsal, Děkuji, je hezký si to takhle připomenout. Mimozemšťan 2006, člen našeho chatu i našeho Discordu, si na bázi tohoto komentáře usmyslel, že se Jiří vrací na YouTube. A je Viola poslala 20 korunku, že nám to dneska velice sluší. Je to pravda, souhlasím, reakční pes taky souhlasím, proto si myslím, že si zaslouží tady takovýhle hovězí bakšíšek. Dej si, hop, podívejte se, jak je krásný, jo. Mimochodem si Byřan usnul zase tady vzadu, jo, neudělám s tím nic, ty vole kluci budou pak muset probrat reakční bajerovkou. Hele, jak jsem říkal, nevím. Dáme nějaký donate go? Ne, to je trapný, to je trapný. Když přijde nějaký zajímavý donate s opravdu zajímavým komentářem, tak tady si Byřan dostane granáta. Snad té trefím psa reakčního. Jo? Takový jako, že pravidlo na tohle streamu, jdeme dál. Aby si mohl založit svůj normální kanál. Bohužel, YouTube tak tehdy fungoval. U Lineage dlouhá léta, ale po dovršení 18 už mu na videohry nezbýval čas. Začal totiž pracovat v McDonaldu. Každopádně <sík> fast foodový řetězec. Já se nesmiju tomu, že by Jiří Kralevec pracoval v McDonaldu, ale líbí se mi to slovní spojení. Práško, já už nemám čas. Víš, úplně tomu borci ne. Ve 13 letech začneš hrát hry s kámošem. Znáte se 6 let díky hrám, nikdy jste se v životě neviděli. A ty mu napíšeš, pracho, já už nestíhám hrát s tebou tu jedna šestku, vole, já pracuji v McDonaldu. Jako, jestli existuje víc paraženeckých slovních spojení na světě, tak mi ho řekněte, protože já opravdu nevím. Nebo samozřejmě napište do komentářů, jo, jo. Pište komentáře, ať se tak ně podpoří algoritmus. Jeden týpek to vzal doslova, na předchozím streamu mi napsal asi 15 komentářů, ani jeden nedával smysl, no já jsem si o myslel, že je idiot, ale napsal komentáře, takže ho necháme být. Jirka nebyl pravý hráč, přesně tak, přesně tak. Ale tak hraješ Minecraft, tak co seš, víš co, seš tvůrce, jo, protože tvoříš Minecraft. Minecraft je tvořivá hra. Já mám rád hru, kde hraješ za borce, který je buď to hrozba pro celý svět, nebo jediná spása pro celý svět. To jsou pravý hry pro pravý chlapy, jo, když hraješ prostě Minecraft, vole, jako píčo, no. Co ti na to mám říct, kluci? Škoda, že nemakal Burger Kingu. V té době možná Burger King včera ještě ani nebyl. Těžko říct. Znal jako své boty. Před nastoupením na plný úvazek v něm už necelé dva roky trávil na brigádě. Na střední, kde studoval obor mechatronika, dostal pětku na vysvědčení a musel Ale poslubit... mimochodem, mimochodem, k práci McDonaldu. Hodně lidí práci v McDonaldu, nebo takhle, lidi z Gastra, tak mají rádi lidi z McDonaldu, protože si prošli docela jako náročným školením a jsou prostě zvyklí makat, dělat rychle a být precizní a přesný a jsou to dost dobrý lidi, co by prostě v gastru se měli uplatnit. Ne samozřejmě všichni, ale z toho mála, co vím a co jsem se bavil, tak jakože lidi z McDonaldu jsou fakt vycvičený borci. Jo, mají prostě ten grind. Proto Jirka točil ten Minecraft, protože věděl z McDonaldu jak na to. Jo, McDonald, prostě zajdeš do McDonaldu, u toho děláš střední školu, no, vejšku spíš a točíš a děláš YouTube. A myslím si, že to je cesta. Je to cesta. Pro mimozemštěna je to největší rada. Bráško, zkus McDonald's, jestli ho u vás v Jaroměřici na Nisou nebo odkud seš. Jestli tam máte McDonald's, nastup do McDonaldu, obracej tam burgery, zametej tam, vysypávej koše a do toho dělej YouTube a budeš dobrý. Minimálně budeš mít aspoň peníze z toho McDonaldu, když už nic. Jo, taková rada se pstruhem, když nevíš co by, najdeš to foby anebo v McDonaldu, jo. Byl reparát. Máma mu sdělila, že pokud nehodlá studovat, tak ať se naučí pracovat. Pro dokončení střední školy se v McDonaldu uchytil naplno. V tomhle čase se Jirku v život začal hodně rychle měnit. Každopádně cením borce skrz edit, ale víte za co? Použil jednu fotku Jirky Krále. Jo, voříznul si pěkně. Pak tam jebal pozadí, přidal čepičku a s tou fotkou pracuje po větší část videa. Jo, tomu se říká takzvaný editační skill a ne, šetřím na čase. A hele, jakoby vizuálně mi to vůbec nepřekáží, přijde mi to v pořádku, takže za tady tohleto koblížka dusit nebudeme, myslím si, že to je relativně adekvátní a v pořádku. Jo, takže tak. Kamarádka v Mekáči byla týden a pak se na to radši vysrala. No, tak se kamarádíš se slabým kusem. Jo, takže tak. Jestli si vzal zase kreditku mamce. Nevzal, on má peníze vlastní, psala mi to jeho mamka, takže, takže to má ověření. A jestli mi nebo KFCčko, McDonald, jo, jako nechci tady propagovat nezdravou stravu, když jsme na dietě kluci, ale McDonald's, jo. Hlubší význam, a Ale kraj. ještě předtím, Ale, hlubší význam v kombinaci s Jirkou Králem a s spíme s Jirkou, nabíhá na bázi tohoto videa úplně novým rozměrem. Um, Jakým? To se snad dozvíme, jo? Jako jen tak jako vstoupeček, jdeme dál. Zavte si tohle. Jste na dovolené tisíce kilometrů od vašeho domova. Zrovna máte v plánu vybrat si místní peníze, ale najednou zjistíte, že vaše karta po vás chce vysoký poplatek za výběr, nebo že z bankomatu vůbec nefunguje. Nevíte, hmm. co s tím, ale naštěstí si vzpomenete, že se není čeho bát, protože karta od Revolutu za vás automaticky smění koruny do více než 35 měn světa a to během Věkli... pár sekund se svět. Počkat! Reklama na nějakou zdechlou výběrovou kartu je ten hlubší význam, jo. To jsem se nechal nabajtit, ty vole. To je, když si pustíš video od Medoeda, ne? A úplně si říkáš, tak se podíváme, proč je vlastně Superman největší močál. No a pak tam máš reklamu na nějakou výpěnku, kterou jsem za mou dobu působení na internetu, což je stovky tisíce let, ne ali, hodin, Byl <laughs> by příklad, byl blbý, blbý časový jako rozhlední, tak tam vždycky dostanu od něj reklamu na VPN, která mi přijde úplně k hovnu, protože jsem ji v životě nepoužil, nevím, na co bych ji používal. Jo, výpěnka dobrá pro Číňany, co chtějí využívat. YouTube, -ko, super, fajné. A Lotr tady poslal donate na Stream Elements, na Solárko, vypadá dneska nějak bledě. Je to tím, že jsem byl v solárním paneli, jsou pouze 10 minut, takže ty dvě minuty mi chybí do reakční krásy. A možná mám, jak se říká, štěstí v duši a proto jsem tak světlej. Takže budu první vysekaný gamer. Hmm. No no, tak já zkusím ten Minecraft, jo, ale jako říkám, 500 lajků a pak bude Minecraftos, jo? Takže tak. Ty bys si skopil výpenku jen kvůli tomu, abych mohl točit maty GTA Online. Zajímavá strategie, napiš mi potom do soukromých zpráv, kolik jsi vydělal, nebo respektive prodělal, jo? Takže tak. Je to tebe že tu zdarma pouštíš reklamu? Jo, já jsem hodný kluk. Reklama mi nevadí, ale aspoň si na ní můžem zareagovat klasicky, jo? Mimochodem, tady máte měnu, ta se jmenuje chat, jo, tady nahoře. Chat, chat měna, takže, takže ceníme klasický kanadský dolar. Kanadský dolary mám rád, jo. Pod jedným videem jsem dostal donate australských dolarů, myslím si, že jako pěkný, jo. Není na to, když se jdou týpci z Austrálie, ale bohužel kvůli časovým posunům nestíhají živý streamy, takže... takže rest in peace všichni kluci, co nestíhají streamy, jo, takže tak. Ty vás jsem chtěl na začátku streamu pozdravit jako několik lidí, chtěl jsem vyjmenovat jako nějaký profese, abych prostě jako se Cítil do duše diváka a chtěl jsem pak na, jako pozdravit i voliče SPD a pak se samozřejmě opravit, že voliči SPD jsou hovada, tím se samozřejmě politicky vymezit a na bázi toho dostat. Donaty od hejtrů voličů SPD. Taková taktika politických reakčních kanálů. Jo, kluci, znám to, znám to moc dobře, znám jeden politický kanál, který se jasně vymezil vůči SPDčku a Babišovi a chodí mu tam antibabišovci a postílají mu tam donaty. Je to dobrá strategie, borce, ceníme, respektujeme, takže schutí do toho a Tomio Okamura prostě to vymyslí. Jo, takže tak, kluci. Jsem jediný, kdo má ten poštář. Hobelo, hobelo. Já ho teda nemám ale koupil jsem si komiks Jirka. Koupil jsem si komiks Jirka, abych na ně mohl natočit reakci. Jo, tak jsem to udělal. Kluci, když budete ještě hodně hodný a bude tady 555 lajků, já koupím knížku básní od Jakuba Angela a uděláme si nějakou reakcičku na jeho slovní zásobu a bohatost českého jazyka a rýmovačku. Takže tak. A viola masná jedině SPD, což je zkrátka super pstruh debilci. Jo, jako takový, takový moto na tetovačku. Ideálně na prsa, takže tak. Dovolí Andreja SPD, nemá více jak 75 IQ, nebo méně než 60 let. Zajímavý je pro že to takhle je, jo. Nicméně tato informace nemá jak se ověřenou, takže držme hubu a jdeme reagovat kurzem a ve všední dny dokonce bez poplatku. To když si ale peníze vyberete a po cestě od bankomatu vám dojde, že jste si v něm zapomněli kartu. Okamžitě se k němu vrátíte. more, to pohledě. se mi stalo. To se mi stalo v reakční práci, nechal jsem tam reakční kartu, bankomat mi sežral, banka mi ji nevrátila, musel jsem si vyřídit novou a čekal jsem dva měsíce, než mi přišla. Jo, jakože firmní karta trvá vždycky daleko díl, takže, takže Kerry se za tou kartou by mohla vyprávět, jo, Klasicky, jaký brikule se stane, když se takhle kvalitní kartandos, jo, takže tak. Já jsem volil dělnickou stranu. Phoenixy, a to ti je 140 let a bydlel si, bydl si někde jako v Mnichově nebo v okolí Bavorska, jo, v roce 1938, nebo tak nějak, kdy byly volby, kluci, kluci. Když tak někdo opravte, kdy byly první volby a který vyhrála vlastně tehdy nacistická NSDAP, jo, kluci, dejte to vědět, ať, ať se tady samozřejmě čemu dozvíme jako novýmu, jo, jako tak nějak, no, kluci. Ale, hele, hele, jdeme reagovat, máme tady reklamu na bankomaty, na peníze, myslím si, že dobrý, takže super kartu někdo ukradl. I v tomhle případě nemusíte panikařit. Kartu si jednoduše v aplikaci zablokujete a během pár minut si hned objednáte novou. Zároveň máte vždy po ruce novou virtuální kartu, která vám umožní dál platit za tím, co čekáte na svou fyzickou kartu. A aby toho nebylo málo, tak v aplikaci aby to nebylo si můžete navrhnout. Aby toho nebylo málo, tohle mi přijde jako úplně běžná služba. Jo? jakože já si v internet bankingu taky zablokuju kartu. Myslím si, že tam můžeš i objednat novou, nebo je možná třeba návštěva pobočky, tož mi nepřijde jako extra problémos a platit telefonem se dá taky, takže jako Zajímavá funkce úplně hovnu, jo, popravdě. Aniž bychom tady disovali reklamu na produkt, jo. Jakože jen takový jako názor, je to názor, jo. Není to tak, že bych... Ta služba se mi zdá nějak extra špatná, ale přijde mi je relativně zbytečná, jo svou vlastní kartu a vybrat si z několika typů členství, které obsahují třeba cestovní pojištění a další výhody. Revoluci stáhnete a založíte během pár minut. Na svůj účet si jednoduše vložíte peníze přes vaší kartu, bankovním převodem a Apple Pay nebo Google Pay. Neváhejte a klikněte na první odkaz dole v popise a vyzkoušejte si Revolut s bonusem 250 korun. Děkuji Revolutu za sponzorování videa. 18 se mu povedlo. Dobrá reklama. Ale dneska se dá je teda na reklamu, není to už vůbec takže tak. Za komou by alespoň lidi jako Kubenka šli makat. A on jako nepracuje, jo. Víš, jak těžký je být influencer? Ty cípáku. Víš, jak těžký to je? Velice těžký. Jo, na to potřebuješ fištrona. Nebo být opravdu kontroverzní. A on to má dobře vymyšlený. On je schopný zaobalit dobrý názor pod absolutně otřesný, ukřičený projev a tím vzbudit emoce, tím vzbudit nenávist vůči němu a funguje mu to. Netvrdím, že to je nějaký extra majstrštyk, ale funguje to. A když to funguje, tak je to v pořádku. Tak jsem pravil. Vybourat na dálnici máme auto, kterému potom nikdy znovu nepůjčila. Naštěstí nikdo nebyl zraněn, ale kola a podvozek zaplatili nemalou daň. A to bylo, že jsem se sem jel, hodně prošel, jako ale hodně prošel, že nebylo vůbec vidět. No a najednou prostě, že Lukáš Kámoš to si jel vzadu, tak říká, tady zajdu prava! na benzínku pro cigára. A jak jsem zatočil do toho pruhu obbočovacího na benzínku, tak pak jsem ušel jen třeba 80-70. když jsem potom zatočil vlastně na tu benzínku, tak se mi vytočili kola, ale vlastně díky aquaplaningu jsem narazil do, hmm. vlastně tam byl jako rantl a ten jsem celý přeletěl, kompletně poškrábal celý spodek, urval přední nápravu a to auto bylo skoro totálka. No. Tak když to pak odvezil, se tak byla oprava asi za 300 tisíc a, to auto stálo 450, no. Takže jsem hmm. si vydělal a jsem musel na brigádu, se ve staronové práce. Tomu si dám krátký reakční vyjádření. Já bych byl schopný hrát Minecraft jako Jirka Král. A Jirka Král by nebyl schopný řídit reakční dodávku, protože jako nevytočí zatáčku v 60, v 70 kilometrech. Ano, jako planning, vole, co se tam na to vymlouval. Prostě to neuřídil, bráško. Ale ano, ano, aby jsme tady nebyli zakreté na velice dobře, že se kluku nic nestalo, Odstrali to plechy, 300k oprava na pohodičku, jo, hele, to jsou, to jsou tři měsíce, jo, normálně jíždění reakční dodávkou a máš to zpátky. <laughs> jo, akorát teda musíš třikrát vole vykrást banku u toho, abys na to měl, jo, ale jako, no, no, vidíte kluci, být youtuberem je jednoduchý, jo, ale řídit auto, to je náročný, kluci, je to tak, no. Tak já jsem to napálil, když jsem měl čerstvý papíry, hol se stane, no jo, tak hele, jako ty, vem si, že jakým způsobem to, o tom se můžeme bavit i úplně tisíce let. Autoškola. Učíš se jenom, myslím, že nějakých 10 hodin jízdy a instruktoři tě ani nenechají jezdit normálně. Prostě jedeš 35, jakmile jedeš 40, tak alespoň můj instruktor, ten už tam je koukal, ať začnu brzdit. A ty pak vítneš do ráního provozu, kde každý jezdí alespoň 60, protože na to máme aktuálně prostě auta na té úrovni, aby z těch 60 zastavili stejně dobře, jak za komára, ty auto v 50, že jo? Máme tady prostě starý komunistický rychlosti, které jsou i v několika dalších státech, takže za mě osobně prostě bych dal 60 a potom bych dal noční rychlost, dejme tomu od 11 večer do 4 do rána nebo do 5 rána, normálně 70, prostě když není provoz, jezdit 70. Jo, je to zajímavý názor, možná to je úplná píčovina, ale jako osobně si myslím, že by to bylo úplně v pohodě, takže já říkám, ty se v autoškole prostě učíš pomaličku na přivaděči, kde máš, vole, živouporovou cestu, vole, jedeš 80, není tam ani zatáčka, potom jedeš z nějaký vesnice do vesnice, kde máš takovou tu starou polní cestu, kde když jede traktor, tak musíš jet do nespevněný krajnice, potkáš naproti auto plus zatáčku a zabiješ se, jo, a tohle to vlastně tě v autoškole většinou nenaučí, ani tě to nemají jak naučit za těch 10 hodin, jo, takže... Prostě to je průser, že jo, tam ten problém je takový, ale tak hele, jde to, že když se začíná začínáš řidič, tak prostě vždycky budeš dělat chyby a devoto, to je odstranit, jezdit, snažit se a být v pohodě, jo, takže tak kluci, jdeme dál, ať můžete klidně napsat do chatu, co si myslíte o minimální rychlosti v obcích versus třeba nějaký ty časy úpravy, jo, nějaký noční režim, nebo to klidně napište do komentáře, pokud to sledujete v offline verzi, jo, je to takový můj názor, za tu dobu, co jsem jezdil jak v noci, tak přes den, tak si myslím, že ta 60 i pro ty auta je šetrnější. Jo, já osobně, když jedu ať už s dodávkou nebo s golfem, tak prostě když jedu 50, na tu trojku jsou ty otáčky moc vysoký, na čtyřku do kopce mi to lvého lince blafe, takže ta 60 a čtvrtý rychlostní stupeň si myslím, že v rámci šetřivosti jak uh, pohonej hmot, tak i toho auta si myslím, že nejideálnější varianta. Jo, takže tak dařilo. Povedlo se mu dostat až na pozici, kdy vedl celý mužský tým a zásobování jedné pobočky. O šéfa slyšel samé pochvaly a prozradil mu, že pokud u nich zůstane ještě nějakou chvíli, tak se vypracuje až na post manažera. I přesto Jirkovi přišlo, že už se nemá jak rozvíjet. V McDonaldu by zůstal další dva roky a pak by si v roli vedoucího hovil v pohodlném křesle a co by bylo dál. roku 2009 se tedy rozhodnul přestěhovat do Prahy, i když od toho jeho známí odrazovali. Jirka se ale nedal a našel si práci u českého internetového portálu Tiskali v roli administrátora reklamního prostoru. Bavilo ho se učit o reklamě, komunikaci a Podchodu po jeho kolegy. tady ta práce si myslím, že mu do YouTube dala asi nejvíc. Obecně nějaký to pochopení některých těch marketingových věcí a vnímání toho. Proto tady byl včera prostě nejúspěšnější, že jo? Jednu dobu. A nevím, kdo ho jako aktuálně třeba sekl nebo v minulosti sekl. Je možný, že se objevili nějaký koblížci, který byl třeba úspěšnější, dělali jako lepší produkt nebo měli líp marketingové podchycené věci já tak aktuálně nevím, koho bych mohl říct, že by byl třeba úspěšnější Oky, ten fyzi, OK a nevím, nevím, jestli byli schopni vydělat více šíří, ale skrz vlastně ty spolupráce a ty jména, se kterými spolupracoval, tak si myslím, že tady byl jako nejvejš, je to tak, no, bohužel, <laughs> bohužel, byl bohu, pro něj a jede to tak, no. Neřeš rychlost, prostě všichni pojedeme, kolik, kolik víme, že můžeme jet. No ano, jako je pravda, že maximální rychlost nebo obecně některé ty pravidla jsou právě pro ty řidiče, co nejsou dostatečně schopní aby ty situace zvládly. Jo? Prostě když máš, já nevím, v český Českých Budějovice mají čtyřproduj silnice, jako v noci, tam můžeš jezdit 90 úplně bezpečně. Vidíš osvětlený přechody, vidíš lidi. Jo? jako je pravda, že někdy ty rychlosti jsou úplně zbytečný a myslím si, že většina z nás nejsme úplně debilové, aby se něco stalo. Jo? Jakože spíš se stane, že nabouráš kvůli tomu, že někdo jede pomalu a ty se ho snažíš předjet, jo? že tě vlastně vyložně jako zdržuje. No? Takže, takže tak. 400 na autobán. Jo, to bylo v Německu, že jo, týpek to jel. no tak to nebylo špatný, viď? to se mi celkem i líbilo. A měl to dobře pošéfený, že jo, měl, měl vlastně kameramany vepředu s vysílačkama, jo, věděli, že tam nic nejede, kámo, měli to úplně zvládnutý, takže to bylo super, to bylo super. Dostal na starosti celý reklamní systém. A ale přišla příležitost, která Jirkovi změnila život. Jednoho dne si všimnul castingu TV Nova na reality show Farma. Pořád, ten televizní štáb vzal 12 soutěžících a odvezl je na statek, kde museli hospodařit bez elektřiny a vynálezů mladších stalet. Jirka znal koncept pořadu od našich sousedů Slováků. Sám ho i sledoval. Nevadilo mu už ruce a manuální práce ho vždy bavila. Rozhodl se tak, že se na casting přihlásí. Nováho roku 2012 vybrala a Jirka se stal účastníkem farmy. Během show se potkal i s fanouškem, který ho jako první požádal o fotku. Soutěžící měli přísně zakázáno stýkat se s okolním světem. Ale zkušeně. Je... <laughs> jako hele, z toho, já jsem nikdy neviděl o, seriál Farma. Nesledu, vole, Hotel Paradise. OK, viděl jsem vyvolený první. Big Brother jsem teda mě jako nezajímal. Českou Superstar jsem viděl taky jedničku, dvojku, ale protože jsem byl velice mladý. a popravdě kluci, jako jakýkoliv soutěž, jako Survivor a té, ty sračky, pro mě to není. Takže já nevím, co se tam všechno dělo v té farmě, ale z toho, co jsem slyšel, tak ano... Jirka byl velice dobrý charakter v té farmě. Takový ten pracovitý, hodný kluk, na diváky zapůsobil velice dobře, tomu vždycky šlo, jo? Takže, takže... jako v tomhle tomu jasný, že mu to udělalo tu klasickou cestičku. Vím, že v té době už měl pak 10 followerů, cca 10 followerů na Facebooku, což na tu dobu byl ranec, byl strašný ranec, protože Facebook měl tehdy v obrovskou, v obrovskou sílu. Dneska Facebook je takový, že máš stránku s 10 000 lidma a pomalu si tam musíš zaplatit propagaci, abys to dostal alespoň k těm svým lidem. Prostě se to vůbec nedoporučuje, ty příspěvky jsou tam ušláplý, zdechlí a Facebook díky tomu umírá, že jo. Dneska máme prostě TikTok, který má lepší algoritmy na propagaci, YouTube má lepší algoritmy, Instagram má lepší algoritmy a na obecně četování je lepší Discord z toho, co jsem zjistil, tak prostě se připojte na můj Discord a ta aktivita je tam větší jak na Facebooku. A cíleně sleduješ Discordy, který tě zajímají. Takže v tomhle z tom prostě super, no. Jdeme dál. Kašel pro vodu, musel překročit a všiml si ho pár, který okolo místa natáčení projížděl. Zastavili, vyskočili z auta a zirkou se vyfotili. A Pavel Švela tady píše, že český server je o ničem, že tam je prčí 90% účastníků, jak chce domů. Jo, hlavně, hele, to je takový, že to je dělaný právě jako ta reality show, aby tam byly ty emoce mezi lidma, Pravý survival je třeba, já nevím, jestli to, jak moc to bylo upravený, ale třeba Bergros Ostrov, ty vole, kde tam byly ženy versus muži, OK, těm ženským tam pomáhali, ale prostě čistý survival. Vyhodíš tam vracet frajerů, jeden dostane mačetu, tím se stane kápem týmu, ostatní mají nože, ten jeden má provázek v kapse, který ztratí a hele kluci, vybudujte si přístřešek, začněte lovit, začněte rozdělávat oheň, Skurva, přežijte na tom ostrově. Tohle to je pravá definice survival. Jak tam ty lidi nemůžou umřít a ve směs vole, je to jen o tom, Uh, jak se Mikýř vyspál, vole, aby tam řešil to, že okrádá děti jeden nebo druhý, tak je to prostě sračka. Je to sračka. Kde se ztratila ten koncept té reální soutěže, že jo? Mají to být reality show. Jo, jako vem si, že třeba výměra manželek taky, když si dobrý koncert, prostě se vymění se vole manželky, boom, pak tam začne brát individua a posralo se to. OK, i to prostřeno. Prostě já chápu, že to potřebovali tu sérii udržet, tak přišli s bizárem, ale jestli je to cesta. Já si myslím, že i dobrý pořady by občas měly čistě skončit a zaniknout. A ne je živit bizárem. Jo? Chápu, že to lidi přitahuje, ale jak pak taková produkce vypadá, jako jak se tím může ta televize prezentovat něčím takovým. Kámo, to se možná, možná jsem kreten, možná jsem prostě idiot, co tady sleduje stračkodní youtubery, místo aby sledoval TV pořady, ale tady aspoň vím, že to mají kluci od amatéru a že ty kluci, co točí videa, jsou alespoň trošku autentičtí. V některých případech i autističtí. Jo, takže asi lepší se youtubery, než prostě něco, za čím stojí produkce a stojí to stejně za hovno jako ty youtubeři, jo. Po skončení pořadu se Jirka musel ukrývat doma, protože v televizi ještě běžely poslední díly a on se tak nesměl moc ukazovat na veřejnosti. Nudil se a proto si založil Facebook a Justin TV. Na Facebook... A tady píše Trax, že Survivor, že viděl nějaký, nebo Guty, jo, tady píše, že viděl nějaký Survivor z Rumunska, že tam týpek, vole, zhubly 20-30 kilo. Já jsem taky před 15-20 lety viděl nějaký zahraniční, Borec tam sežral nějakou rostlinku, otrávil se ty vole. Pak další chábr tam měl nějakou soutěž, kterou vyhrál. Vyhrál víkendový pobyt v nějakém rezortu. Tam celých dva dny jenom žral a potom vyhrával všechny další soutěže, protože všechny další soutěže byly vojídlo. Zbytek kmeny chcípal hlady a on byl díky tomu fyzicky silný a zdatný a celou tu soutěž vyhrál. Tohle to je realita, prostě, že frajer vole, byl jediný z nich nakrmený a všechny ty chudáky, co tam byly, vyhublí, porazil prostě totálně na hlavu. Jo? Takže takže jako tohle to byl pravý Survivor. To, co máme tady my v čele s nestraným moderátorem Ondřejem Novotným, to je úplně shit, kámo. Takže tak. Survivor zní jako dobrý odtučňovací kemp. Jo, zkoušeli to. Zkoušeli to i v sousedním Německu a nedopadlo to dobře se mu za krátkou dobu podařilo získat 11 000 sledujících, což bylo víc, než měla samotná Nova. Televize ho tak poprosila, aby sdílel finále farmy, protože by se tak mohlo dostat k více lidem. Jirka po skončení show streamoval na Justin TV, neboli dnešním Twitchi, kde odpovídal na otázky fanoušků. Jirkovi bylo jasné, že teď má perfektní příležitost poznat svou komunitu více zblízka. A z toho důvodu. Jako jo, ale musí se Jiří monechát, že příležitost chytil za pače si, ukázal dominanci. Jo, Jirka ukázal dominanci, to zní jako trošku oxymoron, ale jo, je to tak. A využil té popularity a jel do jako by petalice, že jo. Tak jak spousta lidí se objeví v kleši a pak stejně zaniknou, místo aby to využili, tu, to jméno, že jo, ten hype, až dímali to do posledních trenek. Oni to neudělají, že jo, oni to nechají být. úvodu se rozhodl, že se naplno pustí do YouTube. Ale sledujte, vidíte? Zase stejná náhledovka, jo, stejná fotka, jo, stejně ořízla. A podívejte se, kolikrát se dá použít. A pozor, divák na to ani nepřijde a neřeší to cením. Ale tohle já cením, to je zase jakoby úsporná práce a vizuál toho videa to vůbec nekazí. Takže si myslím, že je docela dobrý, docela dobrý, jo. Přemýšlel nad tím, jaké si má vybrat jméno kanálu. Nakonec nezvolil Nevia, ale své vlastní jméno Jirka Král. Ve svém prvním videu poděkoval fanouškům za sledování na Facebooku. Tím mu pomohli i rychle nabrat prvních pár tisíc odběratelů. Píčo. Hele, <laughs> Vidíte to trikando? Vidíte to trikando? Jako že Jirka Král, ty vole, vzor všech dětí, nejvíc oblíbený dětský youtuber na světě, na světě. <laughs> Tričko. <laughs> to do to pusy. <laughs> <laughs> jako, hele. On věděl, on věděl už v té době, že ten porštář Jirka spíme s Jirkou bude. Ten už to věděl, kámo. <laughs> on byl jasný, vole, to je takový skrytý dňábel, no. Ale tohle to je jedna z mála věcí, která mi na Jirkovi prostě vždycky vadila, že jo protože se prezentoval jako nejlepší kamarád a vzor pro děti a ve finále díky vládě Kadle, co víme, jaký uličník a koblížek to byl, jo. Takže já nemám rád prostě lidi, když se přetvařou na internetu. Já chápu, že to je nějaký marketing, že tam budeš nějakou personu a Jirka měl personu prostě hodného kluka, který mu, mu rodiče svěří děti na, na, hlídání ty vole, ale jaký pak byl ve skutečnosti, tak je to docela diametrálně odlišný a na bázi toho prostě já jsem Jirku nikdy brát nemohl, že jo. Nemohl. A hlavně se o něm slyšel spoustu věcí, že jo, jak byly ty akce, to sign to ty píčoviny a to obrovská youtuberská akce, že youtuberink a ještě nějaký další. Tak prostě Jiří tam přišel, že ho dostal od dětí ty věci, strašně vděčný, jak, to, jak mu to udělal radost a pak to net vyhodil do koše. Jasně, co s takovýma sračkama, ale přesně ta přetvářka, jako že děkuješ za něco, co tě je stejně hovnu. To je, kdyby tě někdo dal posprkaný kapesník a čekal, že mu poděkuješ. Prostě řekni, hele, já si to teďka vzít nemůžu, plný ruce, cením, že se to přinesl, ale já takovýhle pičoviny nepotřebuju. Prostě ta reala, realita těm lidem vždycky chyběla. A na druhou stranu to se ukazuje lepší chování k fanouškům, než mám třeba já. Ale pak samozřejmě se ti nestane to, co se stalo chudákovi nebo žákovi humilu, že dostal na budku. Jo, když jsi prostě trošku takový jako ráznej, tak ty lidi tě berou úplně jinak. Jo. Mně se fakt moc krát nestalo, že by na mě nějak někdo pokřikoval z dálky a když už, tak jsem se vozil zpátky a najednou jsem slyšel reakční ticho. Takže jo, věřím, že tyhle si kluci to měli daleko těžší, tady ty nahypený, oblíbený lidi. Paradoxně si na to stěžoval i Vláďa Kadleců, jo, ten si na to velice stěžoval, že dostával strašnou bídu za to, jak byl přihypený ve videích, že ho lidi fakt otravovali a mysleli si, že je jejich kámoš, jo. Já váš kamarád nejsem, někteří asi si to možná myslí, ale nejsem. Já jsem pouze váš tvůrce, vy jste moji sledující. Takže tento vztah respektujte, nebo dostanete reakčního góla. Takže tak. A krutá ráda, tady si youtuber pro děti, přesně tak, přesně tak. Proto já jsem youtuber pro sám sebe, já točím vlastně streamy pro sebe, abych si pak měl co zítra pustit, až půjdu beját. Takže jo, hele, já točím prostě videa pro sebe, aby mě to bavilo a to, že to sledují lidi, je jenom bonus, reakční bonus. Čau, tak uh, jsme konečně venku, skončilo natáčení, jsme venku už všichni, farma je dotočená. Chci vám jenom říct, že jsem hrozně rád, že vás na Facebooku, na mé fanpage je, uh, 11 000, což je super, to jsem nečekal takové číslo. Točil krátké skeče, vtipné scénky z farmy, nebo videa s výhercem celé show Michalem Páleníkem. Když nadále nevěděl, co by vyzkoušel, zavítal na YouTube a zaujal ho jistý Pedro. Jirka se podíval na jeho let's play z Minecraftu a zprvu nechápal, jak to může někoho bát. A to je story, kámo. fakt úplně. Vem si, že Steve Jobs, ne, úplně v té garáži tam montoval ty iPhony, ty vole. A tady Jirka prostě řekl, hele, byl jsem ve farmě, mám 10k followerů, já jsem to vymyslel, jdeme hrát Minecraft, jako, jakože... Tohle to je vrchol české scény, takže jestli vrchol české scény je to, že týpek s farmy začne hrát Minecraft a stane se nejúspěšnějším vole influencerem včera v té době, tak to ukazuje, jak bídná ta scéna je, jak špatně na tom tady jsme jaký hovno stačí dělat, abys prostě byl schopný. No já netvrdím, že Jirka nemá vlastnosti toho, aby ho lidi sledovali, že nemá třeba dobrý vyjadřování, příjemný, posluchatelný hlas a všechny to, ty vlastnosti, které tvůrce potřebuje, aby ho ty lidi sledovali. Nebo že, jak jsme se bavili o těch energiích. Ale jako... <laughs> jo? To je, to je mindset, kámo, to se to dává včera prostě, jedeš Minecraft a jsi úspěšný. Vem si, kolik velkých tvůrců tady je, čistě na hraní her, to je strašně low, jakože já chápu, že lidi baví hry a vím, že někdo je schopný té hře dodat tak dobrý komentář, že to je skoro lepší, jak když si to zahraješ. Dám třeba příklad, tak Agrelus hrál jednou Dead Rising 3, úplně ty vole, jsem na to koukal, jak to tam mastí ty zombíky těma super zbraněma, prostě těma jo, motorovkama s cirkulárkou smíchaný ty vole s kyselinou, a úplně říkám, tak to je hra jak svině. tak jsem si to kámo stáhnul, teda koupil a Pustil jsem to, hrál jsem asi hodinu a půl a zjistil jsem, že to je nejvíc nehratelná sračka ever a nešlo to. A Petra Hacklová, nebo EK Haklová, jsem správný chábr na Solarko něco zdravého. Peťo, děkuji za podporu 200 korun. Ta oranžová barva mě tady úplně ozářila. Doufám, že až bude léto, tak budu taky tak oranžovej. Jo, slibuju na holej pupek. Až bude svítit sluníčko, bude moc běhat nahý, tak budu černý jak bota. Jo, to je můj reakční cíl hned po 10 odběratele. kluci. Jo, takže tak, jdeme dál bavit a proč si to nezahraje sám. Minecraft si stáhnul a zjistil... Ale, ale, Georgi tady má ale skvělý point, OK, aby jsme tady Jirku jen nedysili. Pravda je, že Jirka byl dobrý pro děti, tohle je mnohem lepší než to, co aktuální tvůrci dělají, že jo? Mnohem lepší než TikTok a ty ty krátké videa, který prostě Ukrádají lidem pozornost, pak se nejsou schopni soustředit na další content, nejsou schopni se soustředit ve škole, v práci. Při jakýkoliv činnosti je potřebou rozptýlení, aby vůbec fungovaly. Takže ano, myslím si, že by bylo rozhodně lepší, když se budeme bavit o trávení času na internetu, tak raději sledujte tříhodinový hodinový podcast než tři hodiny proklikávat Shorts. Minimálně budete, to vám zaručuju, psychicky zdravější. Nemám to ověření od Zygmunda Freuda, ale za mě kluci na tom budete líp. Tři hodiny a na to budete líp, než když budete sledovat TikToky a jenom takhle přeš, přeškrtávat prstíčkem, jo. A minimálně vás potom aspoň nebude bolet ten palec, jo, nebo prstík, kterým to děláte. Ukazováčkem nosem. Viděl jsem někoho dotykový telefon nosem, jo, je to oblíbený, když máš nasazenou rukavici, někdo to dělá, takže tak že o něm nic moc neví a netuží, jak se co dělá. A tak zavítal zpátky na Pedrův kanál. Koukal se, jak se staví automatické farmy, redstone obvody a kraftí všelijaké recepty. Ani mm -hmm. se nenadál a rázem dokoukal celou Pedrovu Minecraft sérii. Narazil i na Pedru vedlejší kanál, kde sdílel své kavry na písničky. Kanál neměl moc sledujících a tak Pedrův v na My Hero od Foo Fighters sdílel na Facebooku. Pedro a jeho manželka Jirkovi fandili na farmě. A jakmile se Pedro dozvěděl, že ho Jirka přezdílel, dal se s ním do řeči. Potkali se spolu na tým spíku 20. ledna 2013. Pokecali... S... To byla první YouTube je pokouření, ever, <laughs> jo. Ale tehdy se to tak dělalo. Tehdy kluci, když jste měli nějakou spolupráci s někým, tak ten dotyčný člověk vás zazdílel, zmínil vás ve videu, všude jste lítali, Facebook, Instagram, všude. Dneska ty lidi spolu mají spolupráce a jediný, co spolu udělají, je, že do videa se dá hashtag toho tvůrce to si myslím, že ta, ta doba prostě jako jde v tom vlastně do prdele, že ty spolupráce už nedávají tolik smysl. A hlavně dneska uděláš spolupráci s někým a oni ti stejně ty lidi na ten kanál nepřijdou, že jo? Prostě nemají tendence tě sledovat. OK, nějaký povědomí ti to určitě dá, ale to budování, to zájemné pokouření už moc nefunguje. Marvex by mohl povídat, jo, ten celý krále ty vole několik let a díky tomu vyrostl na Twitchi, takže. <laughs> jo, a na YouTube obecně, že jo, takže, takže tak no, Origin story, jako že myslíš to, že se kluci potkali? No, jo, hele. Ale furt, Jirka furt má lepší, že aspoň té farmě něco dokázal, že tam byl prostě oblíbený, šikovný kluk, že jo, pracovitý. Já mám pracovitý typy lidí rád, jo, sám jsem velice pracovitý, takže, takže tohle to ceníme. Takže jo, Origin Jirky není zase tak špatný, jo. Horší jsou tady lidi, jako třeba ta Kerry, která prostě několikrát v podcastech i tehdy před několika lety říkala, že na škole byla šikanovaná a byla introvertka a potom nevěděla, co se svým životem a tak začala povídat do kamery. Jo, je to TikTok, o kterém jsem mluvil několikrát. Prostě lidi na české scéně většinou fakt společensky neoblíbení, vole ve třídě nejlépe ještě šikanovaný a tak se začali povídat do kamery a tady tohle to jsou influenceři, tedy lidi, co ovlivňují další lidi. Takže když vás ovlivňuje takovýhle močál, Kámo, nevím, co z vás vyroste, jo? Já jsem třeba nikdy na škole šikanovaný nebyl, jenom jednou, vyřešil jsem si to a od té doby pohodička, že jo. A potom samozřejmě, když se budeme bavit o nějaké oblíbenosti, já jsem na základní škole i na střední škole byl oblíbený, jo. I při tom normálně reakčním zkoušení, vždycky jsem třeba, jak jsme se přesně bavili o tom, že důležitá je kadence slov mluvit a mít pozitivní energii. Já, když jsem byl vyzkoušený na téma, o kterým jsem věděl úplný hovno, tak jsem mluvil, povídal jsem, okecal jsem to a na tu trojku, i když jsem věděl hovno, jsem to vždycky uhrál. Takže taková rada pro všechny studenty, nebojte se mluvit, jo, prostě se rozpovídejte, vždycky ta forma toho přednesu, jo, když budeš mluvit anglicky, budeš mluvit s chybama, ale budeš mluvit plynule, rychle a k nějakou kadencí slov, bude to působit líp, než když budeš mluvit, so, I am little boring guy, což je gramaticky správně, ale táž to ze sebe jak deky. Za takovýhle výkon jedničku neočekávej, jo, takže tak. A ty si potom šikanoval ostatní youtubery. To je nesmysl, Gulivere. To je nesmysl. Já jsem je nešikanoval, já jsem pouze upozorňoval na jejich nedostatky a na bázi toho jsem vytvořil sám na sebe určité nedostatky. Takže tak. Byl jsi šikanoval, pak si šikanoval. Ne, ne, jsme ne, jí nešikanovali. Akorát jedný holce jsme se smáli, že je hloupá, ale to jsme prostě byli děti a děti dělají zlý věci. Na střední škole už jsme nikoho nešikanovali, respektive jednu holku ostatní holky šikanovali, protože ženy umí být, umí být zlé, a já byl jeden z těch mála, co jsem se tý holčiny až tak zastával. Jo, snažil jsem se s ní bavit. Ale ve finále to byla, byla to kráva. Byla to kráva, ale neuděláme s tím nic, jo. Spolu a zahrali si Minecraft. Další den se Petrovi narodilo jeho první dítě. Pedro nebyl jedinou známou osobností, která Jirkovi v reality show držela palce. Prej, Oblíbil si ho i... prej Nikol, to bude a na ústních. Na ústních, když budeš mít mže zkoušejícího dá se to, když jsi žena, dá se to uhrát i jinak. Jo, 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 potrénovat jazyček a jde to. První kráž, uh, já jsem kráž nikdy neměl. Možná, počkej, ale jo, ale realisticky první kráž byla moje učitelka ze základky. Můžu říct její jméno, protože se stejně vdala, nebo se rozvedla, takže už ani ne. A, a ani se jmenovala Sobotková, nebo nějak jinak, nebo Kasalová. Ne, Kasalová se jmenovala její sestra. To byla paní učitelka, vemte si, že vyšla z vysoké školy, to znamená, že jí byla, já nevím, 23, 24, kost jak hovado, taková rostomilá, ty vele, vždycky. A to dělá vždycky přede mnou. A to vám tak nekecám, vždycky přede mnou, takhle přišla přešla před stůl a bohla se ty vole, že jo, a vyšpulala na mě prdel. Vždycky to dělala. A na nikoho jiného to nedělala, protože jsem seděl v poslední lavici. A vždycky přede mně. A já jsem jí pozoroval celou dobu, nikdy to nedělala, jo, takže. Takže tak, no, asi, asi, asi budu muset potkat a zeptat se, co si o tom myslí klasicky teďka, no. Takže, takže tak, já mám kraš na milvku za svý střední. Výborně, velice dobrý. Ceníme, no. A my jsme ty na základ jsme měli hodně pěkný učitelky. Na střední škole už to bylo takový slabší, no. DJ Vič a pozval ho na pár svých koncertů, což ještě bude podstatné později ve videu. Jirka se i nadále bavil s Pedrem a, a do byl... tady píše, že jsem byl její oblubenec. Byl jsem, protože jsem byl nejchytřejší ze třídy tý době. Prostě jako jedničkář, premiant. Člověk, co jezdil na matematické olympiády, reprezentoval jsem školu ve čtení, takže přirozeně, typicky a jasně reakčně bylo jasný, že prostě jsem jí imponoval svou inteligencí. Jo, kluci, tak to bylo. To, že jsem pak nedodělal vysokou školu, stejně jako Sipiřan, to už je zkrátka věc reakčních youtuberů, jo, takže tak. Jinak kluci, můžeme tady ukončit prostě chat, údajně jsem změnil český YouTube nejvíc já, z 24% Jirka Král, 16% Clash a 10% TikTok, souhlasím, souhlasím, jo, teď tady můžeme dát novou anketu, takovou ryze reakční, takže oslovte se publikum, haj průzkum, nejkrásnější, nejkrásnější reakční YouTuber, hele, hele, je to tak, dáme tam Píťu TV, protože ho máme rádi, Píta TV, dáme tam Radyho, protože, vole, je nudné jak debil, tak ať aspoň má nějaký prostorys, Dáme tam sebe, protože jak jinak prostě, že jo, někdo tu soutěž a anketu musí taky vyhrát, že jo, a dobře, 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 dáme tam, hele, dáme tam Sibiřana, jo, ať, ať, ať prostě, ať se prostě ví, vole, jak to máme daný kluci. Takže, schutí do toho a půl je hotovo. A já tady proč tu dočetu, pro ty z vás, co to sledují ze záznamu, tak já tady skopíru vítězství nebo výsledek ankety, kdo změnil český YouTube. Tak, a jdeme reagovat. Vzal na monavský Craftcon 2013 v Brně. Měl zrovna jedno volné místo na pokoj a Jirka kamarádovu nabídku nadšeně přijal. Jirka tehdy ještě nebyl tolik populární jako dnes a akci si díky tomu mohl pořádně prohlédnout. Objevil se i v pozadí rozhovoru s Hausem. Na Craftcon ho překvapilo, jak fanoušci s youtubery komunikovali a interagovali. Znali je, ptali se jich, co bude v dalším videu, nebo jim sdělovali, co by rádi viděli příště. Za Jirkou také přišlo pár lidí, ale povětšinou věděli, že to je ten klub z televize a neznali pořádně ani jeho jméno. Jirka si se svými fanoušky přál vybudovat podobný vztah a vytvořit si vlastní komunitu. Chtěl, aby ho lidi znali a neukazovali si na něj jako toho z farmy. Pedro mu tehdy poradil, aby taky zkusil natáčet Minecraft a Jirka si to vzal k srdci. Nedo pár týdnů po Brně <tějí> Taková, Minecraft. taková reakční rada. Co s tím Jankem, co si o to myslíš? Myslíš to společné video, co koblížci jako jeli jako nějaký to žraní vole a potom reagovali na fitness? Ale já jsem si to pustil, vydržel jsem asi 14 vteřin. Jako nezlobte se na mě, ale já Janka osobně nejsem moc schopný poslouchat, jo? Jako já tady ty přemoudřelý typy nemám moc rád. Jo? S Jankem mám zkušenost takovou, že moje kamarádka tehdy ho potkala ve fitku s jejím přítelem a on se tehdy smál, nebo on přišel za tím přítelem a podíval se, kolik dřepuje, ten tam měl naloženo nějakých 200, tak mu Janko řekl, že málo, ty vole, vysmál ho a odešel. Jo? Jakože, ale paradoxně ty jsou pro nějak kamarádi, takže asi se ten jako by vztah udobřil, ale Pamatuju si Janka z prvních silových válek a už tam mi byl nesympatický. Jo, jakože někdy za září, někdy mluví rozumně, někdy je to fajn, někdy se dobře poslouchá, ale někdy je to až příliš egový plach, ať už kvůli sypačce nebo nějakým jiným vlastnostem. A dost si pamatuju taky právě trénink s Jirkou Procházkou, kde tam říkal, no já miluji jenom lidi mlátit, brácho, ty jsi neudechal ani ty vole trénink, tak koho ty můžeš mlátit, když sotva zved, se zvedneš. Jako, jakože víš co ty vole, jako prostě mě Janko je nesympatický. Jo, a no, co jako, no, tak pěre sympatický vole. Ale kluci, když jsem ho viděl na živo v Golčem Jeníkově, kurva, to je velký chlap, jak svině. Přes 190 centiáků, stejně ten, ten Karasinský. Jo, fakt velký, ty vole, jakože vejška, to je dominance. Kámo, že jsi vysoký a ještě nasvalený, tak fakt působili hruzu, vypadali fakt dobře. Jo, jako jak vlastně oproti ostatním v té době byli vysekaný, Janko je teďka trošku přitěle, ale v té době, jak oni byli vysekaný, tak vypadaly mnohem větší než ty meni, který samozřejmě byly zabalený, jo, obalený tukem, takže má z rudy, kámo. Takže tak, jdeme dál. V konu, vyšel první let's play z kostičkovaného světa, který začíná ikonickým pozdravem. Ahoj dá. Ahoj dál, já vás zdravím. Já se jmenuji Jirka <laughs> a vítám vás u úplně prvního let's playe a to na hru Minecraft. V tu dobu Jirka stále pracoval Vždyť v a dál. A tím, to je jak ta doba byla skvělá. Koupil si mikrofon za 5 kilo od nějakého trustu, tyvo, nebo nějaká podobná rádoby low budget značka. Koupil si z webku Logitech, ty vole, která ani nebyla schopná udělat HDčko a začal A jel yes, natáčel přes, přes fraps, vole, protože OBSko v té době možná ani nefungovalo a valilo to, no. Jo, jo. Když máš to dostat a si vyhubit, tak je to druhý nejhorší vzhled, potom bejt žrany. Nejhorší vzhled, co jako chlap můžeš mít a jako ženská, když jsi enormně malej a jsi tlustej. Nepotřebuješ mít, když jsi malý svalej, ale bejt ten hubenej. Vypadáš pak mnohem líp. Když jsi tlustej, tak Kámo, my jsme měli kolegu z práce. Já mu teďka úplně zbytečně naložím ty vole. My jsme mu říkali hobité, nebo aspoň já jsem mu říkal hobité, nebo jsem mu zpíval v řádě za sebou. <tělý> jo, prostě trpa. Daj tohle tu písničku. A to byl týpek, prosím tě, ten měl, ten měl jakoby nějakých 145, vole, 150 cm víc neměl a měl ty vole tak 110, 120 kg. Kámo, ten byl fakt reálně širší, jak delší ty vole. A já jsem si našel, našel takzvaná masová kulička, přesně tak. Já jsem si našel tohle koblička na Facebooku, protože jsem byl krysa trošku a ty vole, já jsem ho viděl, já jsem viděl společnou fotku s jeho ženou, jeho rodinou a to je normálně ty vole, jak kdyby hobiti vnikli ty vole do Vysočiny a, a začali tady žít. Normálně, je to byla fotka, kámo, takhle máte auto, vole, osoba, který má, já nevím, 160 centiáků, že jo, takhle je prostě takhle vešce a všichni byli takhle pod ním, vyfocený před autem, jako, kámo. Cením to. Lotr za 20 korun, že tady postat nám hráční koště, žádných 500 nezájem. OK, OK, hele, Lotra máme rádi, jo, sleduje, sleduje, naše streamy všechny, tak já tady v rámci slušnosti postavím hráční koště, takže se omlouvám za hráční zdržení. Tak, hele. Koště máme ready, sledující jsou taky ready a dokážu se představit být fitness trenérem. Ano, Adame, o, před nějakýma 5-6 letama, když jsem cvičil a zajímala mě ještě silovka, zlepšila jsem se v silovce, tak jsem si říkal, že bych si udělal fitness kurz a že bych trénoval lidi, protože já vždycky, když mám nějakého sparinga, nebo jsem byl schopný právě kulky naučit mrtvej tak, byl jsem je schopný naučit dřepovat a oni to zkoušeli podle internetu, měli různé rady, do té techniky se nebyli dost schopný dostat, já jsem jim pár reakčníma drobnýma radama poradil, potom zvládli jak obstojnou techniku mrtvoli, tak obstojnou techniku dřepu, tak jsem si řekl, že bych mohl být vzhledem no, nějaký té empatii, co mám a vzhledem tomu, že mě cvičení baví, že by byl dobrý trenér. Přemýšlel jsem o to jednu dobu, ale myslím si, že tady jsou daleko, daleko lepší, skupnější, zkušenější a já jim to milé rád přenechám, jo, takže tak. Dařilo se mu. Měl pod sebou celý tým, který se zaměřoval na reklamu. Také domluvil velkou spolupráci se Skypem, který tiskali zastupovalo v Česku a na Slovensku. Jirka se však opět začal cítit uzavřeně a zdálo se mu, že se nemá kam posouvat a vyvíjet. Naštěstí YouTube ho začal bavit. Tvorbou videí trávil celé odpoledne, noci a videa následně nahrával další den v práci. Jak je ale možné, že se tyto videa tak rychle uchytily? Jirka převážně dokázal zaujmout svým komentářem a epizody vydával konzistentně. V Minecraftu se taktéž soustředil na realistické stavby, což u nás nebylo zvykem a rychle si tak našel vlastní publikum. Budoval hradby, vesnice, a soustředil se na středověkou tématiku, která krásně seděla k jeho jménu. Natáčel i jiné hry, jako právě Lineage 2, The Sims, Alien Isolation nebo League of Legends, odkud pocházelo jeho první video s gamerem. Společně se poznali na tým spíku Minecraft serveru Survival Games, kde si zrovna gamer jako majitel serveru povídal s fanoušky. Jirka se přidal a s berem si rychle sednout. chce to reakční tabule na jméno? Na co? Jako aby se tady viděl, vole, že, že jsi jako největší koblížek jako četu. chatu? Zajímavý nápad, ale bráško ne, reakční ne, takže tak. Nul. Zpočátku mu neprozradil, že to je ten kluk z televize. Tomu řekl až později. Jejich společný hovor na Teamspeaku značil začátek dlouholetého přátelství. Jirkovi krom věrohodných staveb pomohlo i streamování. Jako jeden z mála se nebál živého vysílání a vrhnul se do něj po hlavě. Díky tomu si získal další fanoušky a brzy vyletěl do vyšších čísel. Dokonce o letních prázdninách. A jako když se podíváš na ty streamy, tak moc si neměli, krom těch jako jo, velkých streamů, těch charitativních, že jo, jako v začátku oproti těm videím, tak. Ale jo, ale ty streamy taky, jako uh proč mě baví víc streamování než dělání videí. Mluvil o tom paradoxně i pan Melichar a já s tím jako souhlasím, stotočňuji se tím. Když někdo napíše komentář, nevíš, kdo to je, jo, ale takhle, když jsi na streamu, máš tady komunitu, jsou tady lidi, co tady chodí často, Lotr, Revolution, Viola Masná, když se jenom podívám tady na frajery, co tady, samozřejmě Sonicos, jo, Adam 868, vole, ATFko A další prostě Jerry Jackie, že jo, prostě když to jenom tak, o, o to Feleg, ty kluci tady prostě chodí často a pravidelně a Budou komunitu a ty lidi znáš, a hlavně když ty tady řekneš třeba úplnou sračku, dostaneš přímo reakci. Když tady řekneš něco vtipného, dostaneš přímo reakci. Když řekneš dobrou myšlenku, dostaneš přímo reakci. A to si myslím, že v rámci těch streamů a oproti videím je výborný, skvělý a zdravím Tykeva a zdravím i Jana Slamiče, který teďka nedávno byl v hlavě a strašně se bál na náměstí, protože ho tam zmlátili. Jo, ale no ho tam zmlátili, jak to, jak toho chudáka vole, já nevím, z té fyzikru, já už ani nějak se jmenuje, protože ho vůbec neznám, takže je bad. Takže je hlava nebezpečný město, no. A teď se nám tady v by stala fakt jako nepříjemná věc, nechci o ní ani mluvit, ale dal bych tady takový varování jako pro rodiče. Dávejte si víc na své děti pozor, jako pokud jste s nimi někde takhle na nebezpečném místě nebo na místě, kde je větší koncentrace lidí. Opravdu si je hlídejte jako oko v hlavě. Vím, že se nedá zabránit všemu a že nikdy nevíte, kdy někomu rupne v kouli a udělá něco hroznýho, ale dávejte si na to pozor. Ale pro ty z vás, co ví, tak jako ví, o čem mluvím, ale fakt jako hnus, jo. Řešil jsme to i na mém Discordu a hrozná věc, hrozná věc, kámo, až, až neuvěřitelná, jo. 2014 vysílal 24 hodin v kuse. Stream měl nabitý program a tehdy tento koncept byl neobvyklý. Krátce poté získal 100 000 odběratelů a natočil speciál, ve kterém vyprenkoval svou mámu. Dostal jsem tlačítko. Jaký tlačítko? No, tlačítko. Tak že kámo, ne? nedostal Speciál za 100k vyprenkuješ mámu, ty vole. Nevím, co. Ani nevím, co bych dělal za speciál za 100k. Asi nic, jebat speciály, že jo. Měl jsem, já jsem měl další speciál Draw My Life, ty vole, za 10k nebo za něco, za 5k. Nebo tak nějak, myslím. A to tehdy to totiž letělo, že jo. A potom, potom, jsem asi speciály neměl, možná za 50. si pamatujete, že jsem měl nějaký speciály. Já jsem si nic neřešil, že jo. Důležitý byly čísla na videu a ne, ne nějaký odběry, viď. No ano, mohlo být. Dajánu Duru z hlavy fakt neznám, ale podívám se na ní, jo, podívám se na ní. <laughs> Snad to není slečna Irenka, který je 60 let a zve mladý hochy na, na styk, jo. Ten tlačítko. Z Jirky se pomalu začala stávat místní celebrita. V tenhle moment nebylo cesty zpět a čekalo ho jedno z nejdůležitějších rozhodnutí. Netrvalo dlouho a Jirka odešel ze své práce v Tiskali. se dokázal... Ale odejít z práce jako YouTuber v té době bylo extrémně těžký. Já jsem vlastně měl obrovský čísla, ale byl jsem hodně kontroverzní, takže spolupráce jsem neměl ale zároveň pak být závislý na tom, aby dělal spolupráci, aby vůbec přežil měsíc, tak si myslím, že pro oběžného youtubera to je extrémně stresujícího. A tehdy fakt platilo pravidlo, že když máš 100k odběratelů, tak je to zhruba taková ta doba, kdy se to začíná lámat, kdyby si teoreticky o tom mohl uvažovat. Dneska, hele, pokud bych jel daily content videa, jo, že bych prostě sral jako na nějakou kvalitu a jeval bych tam sračky reakční, co by udělali 3k, 5 6 tak si myslím, že když bych měl jako těžký survival, prostě YouTube survival, OK, trošku bych změnil i politiku reklam, že bych to tam maličko víc nasolil, aby, ty, aby tam to RPM, nebo jak se to jmenuje, bylo vyšší, tak si myslím, že i s tím počtem odběratelů, co mám, bych se byl schopný uživit na YouTube. Jo, jakože vemte si, že mám prostě jeden stream týdně a udělal jsem vole jedno video měsíčně a vydělává mi to prostě dobře, OK, kolem 6 litrů, prostě, což si myslím, že je dobrý. Jakože prostě za, to, za takovouhle práci relativně nenáročnou a na to, jak jsem malej, tak je to fakt dobrý, že jo. Jo, prostě to doposledno za tisíc zhlednutí, ale je na těch streamech kolem 120-140 korun, tak aktuálně dle tohohle měsíce, jo, v lednu to bylo trošku slabší, takže, takže jako, vole, a když bych tam měl jinou politiku reklam, tak si myslím, že by ty čísla mohly být teoreticky větší, samozřejmě na úkor na diváků, což jako dělat nechci, ale když se budeme bavit o tom, že bych jel daily streamy, vole, dechával bych tam, vole, content a prostě bych grandil, Kamo, i s takovým nízkým počtem odběratelů si myslím, že se na českém YouTube jsi schopný uživit, jo? Protože aktuálně to YouTube Cosca z té reklamy platí dokonale, jako fakt dokonale. Hele, ty, to, co tady máme teďka za čísla, ty vole, tak to je neuvěřitelný, jo? Že kdyby to bylo v té naší době, tak jsem mohl mít místo reakčního golfa, tak jsem mohl mít reakční, já nevím, vole, John, uh, Johne, Stáňku, napiš tady nějaký dobrý auto, který bych si mohl pořídit, kdyby měl větší ráční peníze. Ty jsi odborník na auta, tak tady napiš am, nějakou Ameriku, jo, takže tak. Tady musíš tam vyzvat ty nadávky, ale, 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 ale. <laughs> Buďme tady slušní, já jsem velice slušný člověk, jo, ale můžu si tady už trošku upravit rášní účes, už to mám trochu jak piča, takže, ale takhle na ofinku, ať, ať, mě můžou pak zase disovat na TikToku. Nebo to mám takhle ulíznout, co si o to myslíte? Ale, a proto udavač vydá každý den. Ale udavač taky nemá žádnou extra sledovanost, jo, popravdě. Ale podívejte se, má Hero Hero, má tam 100 lidí, těch 10-12k měsíčně mu to udělá. Jo, vem si, že vlastně u toho Hero Hero nepotřebuje vole, aby ti tam takhle Niagara stačí, když a jsi spokojený. Jo, jakože vem si, že OK, dejme tomu, že bys měl 3-4 obsahový videa týdně na YouTube, 3 na. Na, ten, na to Hero Hero, vole, vlogy, sračky, prostě na Hero cpat, odpad, odpad, nesestříhalý záběr a, nesestří a, a, a tyhle ty věci a máš tam pár lidí a jsi schopný z toho vydělat tolik, že už tě to prostě uživí. No. Takže tak. Živit a měl pocit, že mu to umožní se více vyvinout než jeho dosavadní práce. Vtiskali mu říkali, že je blázen, ale Jirka si to nenechal rozmluvit. Mámě první tři měsíce ani nezmínil, že plně přešel na YouTube. Když však viděla, že nemá nouzi o peníze, přestala se o něj bát. Jirka se dostal i do komunity youtuberů a seznámil se s celou tehdejší Minecraftovou scénou. Natáčel tak s Pedrem, Hausem, Mentem, Gokem, Gordym a samozřejmě Gamerem. Všichni společně natočili sérii Crafting Dead, kde se rozdělili do týmu a snažili se ve světě zombíků porazit ostatní. Nicméně Jirka nezůstal pouze u Minecraft YouTuberů. A víte si, vole, jakože třeba jsem schopný pochopit, že když hrajou stejnou hru, že spolu spolupracují. A přijde mi to úplně v pořádku. Ale já nechápu, jsem to nikdy nikdy, proč se všichni ty youtuberi se sebou navzájem bavili. Jo, proč byli takový kámoši všichni. Všichni, vole, já si to nebudu představit. Prostě člověk je nastavený tak, že přirozeně si nemůže s každým prostě bavit a každému být sympatický. A česká YouTube scéna se vždycky držela krásně zapitlí, nám se to mačkali, dělali společný videa, spolupracovali spolu, ty vole, kamarádili se. A já jsem byl rád, že jsem byl díky tomu vždycky trochu jiný, že jsem se držel tak nějak svýho, jel jsem si svoje, bavil jsem se s pár lidma. Jak by řekl kterýček, opravdu jako pár, jo. Vemte si ty třeba kluci jako Peťan se s tenem taky s nespolupracoval nějak extra. Jo, a to byli let's playeri, třeba minimálně ten Peťan mohl mít spolupráce skoro s každým, jo. Maximálně s Flyganem něco zrobili, Jo, OK, pak měli, měli tu sérii, nikdy sem přijeli ty vole, že jo. A přesně to byly taky ty kluci, co taky z vestice jeli si svoje. A ideální právě parteře na nějaký spolupráce, protože jako... Já to, já to, fakt nechápu, já sám mám prostě problémy s hodně lidma, hodně lidí mi je nepříjemné, jsou to lidi, který třeba čistě toleru, protože s nimi musím nějakým způsobem pracovat nebo jednat, ale nedobře si představit, že se cíleně a kamarádsky bavím s každým jenom proto, že to je youtuber a protože jsme tady nějaká vole rádoby YouTube uzavřená scéna. V tom je to prostě zvláštní, ale asi to tak je. A kebab challenge byla skvělá, kámo, to bylo dobrý. A Violo uží si rodinnou oslavu celkem pozdě v 7 hodin. U nás rodinný oslavy v 7 hodin už víceméně končí, takže tak seznámil se s ostatními z herní scény. V březnu 2015 vyrazil na e-sportový turnaj Intel Extreme Masters do polských Katovic. Nejel sám, ale s partou youtuberů, která obsahovala Vedryho, Artexe, Flygana, Herdena či kluky z Medbros. Bros. Jirka dlouho snil o spolupráci s Red Bullem. Dostával nabídky o všech. Kluci z Mad Bros, No jo, ty už taky dneska se věnují. Prafy filmaři mají nějaký studio, podle mě fotí svatby nebo co takového. Pamatuju si, že jsem jednou vyhlásil, že rozdíl mezi TV Twix a Mad Bros je ten, že TV Twix zase sebe dělají čuráky na veřejnosti, medbros doma v pokojíčku. Ale to... A tak vyroste z toho, víš co, Premi litoval svých činů, potom se rozhodl, že natočí Ruský park trojku, bohužel Steven Spielberg ho předběhl, takže se mu to nepovedlo, ale taková ta doba byla, no. Zlatý časy, kluci. Ale to jsou jména, které vám dneska nic neříknou, jo. Třeba tady nám je svítí Herdin, vole, exkluzivní rozhovor s Herdinem, Kámo, to bylo tak exkluzivní, že jsem to musel po pěti minutách vypnout a to jsem to jel na rychlost dva. Prostě hardin absolutně neposlouchatelný, pomalej ty vole, jo, zakuckával se spáleným jídlem, nebo pálým jídlem. Slabý kus, no. A to ty kluci střebíče jsou všichni, že jo. <laughs> ty vole. Kdo vlastně ještě točí střebíče, kromfety a hardina? Ještě někdo tam určitě je, nějakých cípáček jakých energetických nábojů, ale stál si za svým a odmítal je. Společnosti si klepaly na hlavu. Red Bull totiž nikdy nespolupracoval s žádným youtuberem, pouze s pár vybranými osobnostmi ze sportu a kultury. O tomto si povídal i si s tím mužem, kterého poznal právě v Katovicích. Ukázalo se, že pracoval pro Red Bull a slíbil mu, že sponzorství zařídí. Jirka si prvně myslel, že si z něj dělal. S... Dí ten je střebíče, střebíče, no tak to mluví o všem, kámo. ale třebíč, pole. No, ne, necháme třebíč, beč. O... Ta spolupráce s RedBullem taky velká věc, no. Určitě se byl v té době první, protože pak už to nebyl takový problém. Myslím, že i Skuli a Filip, to jsou větnamští youtubeři, tak měli 10k followerů, vole, víceméně nic moc extra jako sledovanost, jako že jo, na 10 followerů měli hodně, měli i takový ten virální typ content videí, že jo, oni se nebáli se jakkoliv strapnit. A získali tehdy spolupráci s RedBullem. ale jenom to znamenalo, že měli vstup na nějaký akce zdarma a dostávali pár plechovek, jo? že ta spolupráce byla nic moc. Ale věřím, že Jirka si to uměl vyjednat tak, aby to něco dávalo. No. Takže tak. Kubelík je mačomrtka. Mě kubelík jako reálně je nesympatický tím, že úplně každému hostovi leze do zadku. Nejlépe by ho tam překouřil, je strašně nadšený z něj, že tam je. A pak mi vadí to, že je napudrovaný nebo napudrovaný, že je navlečený do té těsné věstičky a jako kámo, mají od větší slamenčí. Ale tak, jako co bych ho tady rostl a zavzlet, ale jako to lezení do prdele, to je fakt nechutná vlastnost. A kvůli tomu jsou pro mě jeho podcasty nesledovatelné. Sandu, ale netrvalo to dlouho a vysněnou organizací si plácnul. Spolupráce s Red Bullem byla specifická v tom, že rakouská společnost neplatí penězi, ale zážitky. Jirka se tak například mohl proletět v letadle po boku těch nejlepších českých pilotů. V roce hmm. 2015 se odehrála Když jsme u těch zážitků, pokud tady mám někoho z nějaký firmy na energetický nápoj, nemám problém jako když mi prostě přikážete, hele, Pstruhajdo, do, si tady trikando, seš teďka ve Španělsku, běhej s bejkama, my ti to zaplatíme, dostaneš pěti kilčo, jo, a dostaneš pak plechovky na celý rok. Kámo, já se nechám klidně pro plechovky od monstru třeba zabít, jo, úplně no stress, ty vole. Já se tvrdých reklam nebojím. Právě to se mi taky nelíbí, že máte tady třeba reklamy na některých produkty a Borec to jenom představí, nebo to má prostě jako brand, že to, že to používá. Má to třeba v pozadí, jo, nějakou tu ledničku a to to že když už mám prostě reklamu s někým, co dělá extrémní věci, extrémní sporty nebo ty ty bomby, tak kurva, ať je to pak se vším všude, prostě nebát se těch věcí, že jo. Jako kámo, jak, skoč, jak skočil ten týpek z té tý stratosféry, já bych skočil taky, vole, že jo, mě by to bylo uprdele, prostě bych zjumpnul, že jo. S bejkama bych si taky zaběhal, no, tak mě nakouří na bodném mě rohem, ale mě zvířata nevadí, mě krá já se krav nebojím. No, krav jsem se jednou lekl, ale nebojím se krav, jo. OK, jediný, co bych neudělal, je, že bych vole, no, ne to, nic, nic s hadama, jo. Hadu se bojím, vole, vybyly to byly pěkný svině, takže hady, hady jako ne, ale víš co, prostě, jako když už spolupráci, tak se všude prostě se toho nebát, no. Být střelec, jako ve všem. A prezentovat, no. Vyprezentovat i dobrým vizuálem, to si myslím, taky důležitý, no. Když máš, jakoby, uh, prezentovat drink, který si hraje na pozici jako sportovního drinku a extrémních sportů, a pak vole vážíš 150 kg, tak to není úplně dobrý, že jo. Takže tak, co mám za sebou lopatu? Ahoj, Aleši, no, mám zveřejně prospešných prací, mi to tady zůstalo, no. Ještě jedna zásadní událost. A to první YouTubering na jeho konání se Jirka nemalým dílem podílel. Nevyhovovalo mu poslední Forfans, kde padly všechny peníze na pozvání známého amerického youtubera a komika Tobaskuse. Ostatním youtuberům bylo sděleno a žádné peníze nečekají a mohou být rádi, že je vůbec pozvali. Jirkovi se tento no, ja. přístup nelíbil a tak společně s Getboostem dali dohromady festival YouTubering, kde youtuberi dostávali férově zaplaceno. Po festivalu si zbalil kufry a s kokem se vydal na americkou obdobu youtuberingu v daleko větším měřítku jménem Bitcoin. Setkal se tam tehdy se začínajícím Casey Najstatem. Každopádně zpátky v Česku na Jirku čekala nemilá. Mimochodem, si nejstata, nebo nejštata, aby jsme to řekli německy, tak jsem teďka viděl v jednom filmu na Netflixu. No. Když jsme u toho Netflixu, já mám strašný problém s Netflixem ten, že na jeden dobrý film je tam třeba 40 sraček, jo. Ale kluci, byl bych rád, kdybyste tady jak dočetu, když to nestihnu sledovat, spíš do komentáře, mi fakt doporučili filmy, co jsou kvalitní a co jsou na Netflixu, jo. Když už si ho platím, Jo, něco jako třeba životní trefa nebo Lemans 66, ať je, to, ať je, ten film fakt jako střela. Jo, ať to není takový to hovno, u kterého si můžeš honit vrkou, vole, nebo, nebo si číst z noviny a je ti to úplně jedno, co se tam děje. Jakože, prostě, když si něco platím, tak tam chci mít dobré věci. Já vím, že tam je spoustu kvalitních seriálů, ale zase to žere úplně čas. Něco, co si pustím, vypnu, vole, dvě hodiny a hotovo, jo, takže dejte vědět a, a budu rád, když samozřejmě se zapojíte pak i do komentářů. Zkušenost. Na akci Forfan se dostal do kauzy se známým streamerem Fetty Pillowem. Vše začalo, když se Jirka na eventu potkal s Herdinem. Jakmile Fetty ho Herdin spatřil, věděl, že to nedopadne dobře. V této době se totiž spolu předháněli na Twitchi a Herdin si myslel, že za ním Fetty přijde a bude s ním chtít něco natočit a nebo ho zesměšnit. Jirka mu poradil, že kdyby se to náhodou stalo, ať ho prostě ignoruje a hraje, že ho nezná. Byl tady ale jeden háček. Fetty nešel za Herdinem, ale za Jirkou. Jirka učinil přesně to, co radil Herdinovi a vzniklo tak video, kde Fetty Pillow pošlapal podpis od Jirky Krá... A Graus se tady tomu, tomu veřejně vyjadřoval tehdy, myslím si, že si to pamatuju správně, tak řekl, že, Jirk, uh, že Fety mu vadí to, že vydělal za rok 10 milionů a zbylo mu nula a Jirka Král vydělal 10 a zbylo mu 10, jo? Že vlastně sere to, že, že Fety všechno prožral a proto, proto Jirku Král neměl rád. Ale já jsem schopný se vcítit do Fety Pilova, prostě do něj proniknout a chápu v té době, proč za ním šel. Stejně jako chápu, když tehdy vydysoval tu Kerry. Jo, prostě vole, mrtvo před očima, rudo, bum, šel. Měl tam nějaký beef, jo, on to tak cítil, že jo, on byl vždycky takový, takový jakože <laughs> akční. A milý kluk, no, neuděláte nic. Chudá Kirka to bohužel odsral, no. Ale. A Annihilation jsem viděl skvělý film, jo? Napiš, napiš pak, uh, knížka pro je lepší, no, má to, má, měli byste to udělat trilogii, aby to bylo oficiálně vysvětlený, jo? <sík> Profat tyho! to to je Chvíli po tomto incidentu se Jirka rozhodl uspořádat charitativní livestream. Ty, Ty vole, pozor, Jirka z toho hned vytěžil, klasicky, úplně pohlivaný, vole, na videu pošlapaný. Tak boom, dáme livestreamos. Haha, <laughs> ceníme, ceníme no. Ale jo, ty svíčky ve voku se pamatuju. Kam, ale vem si, že jsem třeba od něj nic nevěděl nikdy, nějak extra vole. Jakože, jo, jakože, abych si pustil Minecrafty nebo tohle. To je právě to, že já mám rád třeba tvůrce, co i klidně začínají na let's playích, jako, jako třeba ten Peťan, co pak přešli do takový ty youtuberský sketchový filmařiny a dělali prostě srandu, víš co? A to se mi daleko víc líbilo a bylo sympatický, než ty lidi, co čistě striktně zůstali u her. To mi přijde takový strašně jako jednoduchý a no prostě bez práce de facto, jo. Protože já třeba mě sere nejvíc toho, že nemám tolik času na spoustu věcí a klidně bych si rád zahrál nějaký hry, co tady prostě mám v kompu, vole. A jediný prostor, kdy na to mám čas hrát, kdy se mi to takzvaně i vyplatí, je když streamuju, jo. Takže to asi hraní her, no. Přes 300 tisíc korun a věnovali dětské nemocnici v Brně. V následujících letech uspořádali ještě další dva, na kterých vybral přes milion korun. Mimo to ještě pomohl své sestře Kátě rozjet její vlastní YouTube kanál Svět podle Katky. Na jaře 2016 začal což samozřejmě neměl dělat, protože dneska to je vlastně jenom kanál o jejich dětech, ne? Jestli si to dobře pamatuju, nebo něco jsem málo viděl, že jo? narodil se její dítě a bum, celý content na o dětech. Myslím, že to samý se stalo i Sáře Holanový, což je hezký, jo, já chápu, že být máma je nejvíc. <laughs> ale jako, jako jo, ano, hele. Ale jako ta charita prostě, ok, já nemám rád veřejnou charitu, prostě já jsem ten typ člověka, co nemá rád veřejnou charitu, že s tím vlastně jako lidi pustí ego, ale ty peníze se vyberou, že jo lidem to pomůže, pro tu nemocnici super věc, takže držet hubu, v tomhle to bych asi měl a nechat to být, ale jakoby nejsem typ člověka, co by chtěl dělat někdy charitu, prostě nelíbí se mi to, jo, nelíbí se mi veřejně spojovat s tím, že někomu pomáhám, vole, na úkor toho, abych si pustil ego. A někteří ti to tak hodně dělají, no, jakože takhle si takzvaně napravou reputaci, jo, takže, ne. Takže čekejte, že, vole, Adela bude taky dělat třeba charitu, jo, nebo někdo takhle neoblíbený vydávat vlastní komiks, na kterém spolupracoval společně se svým bratrem. Jelikož Jirka je dysgrafika a dyslektik, psát komiks mu moc nešlo a tak vyprávil své příběhy bráchovi, který je sepisoval a následně posílal k grafičce. Komiks byl kompletně bez reklamy, za což se mu na úřadě vysmáli. Ale Jirka dodržel své slovo a v jeho časopise se neobjevila jediná inzerce. Kdy Jirkovi naopak inzerce způsobila problémy, bylo v době, kdy chystal nový merch. Společnost, která Jirkovi zařizovala oblečení. Ale ten časopis byl, byl, byl že jako plný nějakého obsahu, že jo byl za relativně slušnou jako cenu a hlavně se extrémně prodával, takže jako třeba inzerce byla úplně zbytečná v tomhle tom případě, věď? Jako ten se zaplatil jak nic, no. Když už mi chvíli potom Jirko zajímavě tu názor na Rohonyho, 10 v poli, jeho se je tu, jak se ti líbí formát, to zábavy, díka super stream. Malej kody, pošle to prosím tě, když tak na můj Discord, podíváme se na to příští stream, jo? Já tady mám teďka vybraný opak starého fotříka, ať se trošku nažereme, když už jsem v té dietě a nechci si tady pouštět jakoby věc, co je pro mě aktuálně cizí, víš, abych ti na ní dal jakoby real life názor. Kdyby to náhodou byla sračka, tak nejrad bych svoje diváky extrémně nudil, jo, takže tak. Jenom budu je nudit jenom trošičku svým komentářem. ...náramky a další propagační předměty. A to ještě tady Revolution OK, máme tady dotaz ze života, kdybych měl dítě, jakým stěně bych ho vychovával. No... Vychovu bych nechal na mámě. <laughs> Nehle, já bych se snažil o dítě maximalizovat potenciál ve sportu, prostě aby byl od malička sportovně aktivní, to dítě zdatný a s tímhle s tím bych chtěl prostě pracovat, aby to dítě bylo fakt jako na úrovni, aby byl na něj hrdý, pišný ty vole a takhle bych to udělal, no. Takže dítě, aby prostě bylo sportovně vedený, zdatný, a myslím si, že sport je nejdůležitější věc prostě pro vývoj dítěte na jo, motorické schopnosti, pak se mu i líp učí, že jo, hlavně děti mají problémy s hyperaktivitou, takže sportem je se schopný unavit a proto já se chci udržet ve formě, abych prostě, i když mi bude 45-50, abych toho svého malého parchanta předběhl, vole, přejedil ho na kole, abych vyšplal na strom líp než on, takže jo, ale děti prostě chci víc ke sportu, a co se týká výchovy, tak jasně, aby uměli pozdravit taky ty základy, prostě, aby každý věděl, hele, toto dítě je slušně vychovaný. Prostě, aby každý, aby mě to dítě reprezentovalo, jo. Aby ho vlastně klasicky nemohl, nebo neměl potom potestrat ve stylu vole Sparty, aby ho skopl ze skály, jo. Takže, takže tak, no. Jo, nebo jak pravej lev, že prostě, když to dítě je nevyhovující, tak ho sekneš, víš co. Jo, takže, Takhle to vidím a doufám, že mi to vyjde. Ale s dětma já to umím, z toho, co prostě mám jako zkušenosti od bráchy i takhle jako s dětma, tak já s dětma to umím, s malýma jsem dobrý strejda, dobrý otec, takže, takže no stress, myslím si, že v tom, tom jako není jediný problém mu nabídla, jestli by nechtěl udělat povlečení se svou fotkou v životní velikosti, protože je o to prosili fanoušci. To Jirka rázně odřekl a prohlásil, že by přistoupil maximálně tak na polštář. Tak vzniknul polštář s hashtagem Spím s Jirkou, což nebyly úplně nejlépe zvolená slova a v té době za to... No, no. Spím s Jirkou, to má legenda, to je, hele, to je reakční legenda, ty vole. A ještě střelec. Dobrou noc, kulíšci, dneska poprvé spím se svým polštářem. Spím s Jirkou. No jo, no. <laughs> Jaj, šikovný kluk. Ceníme, ceníme, ceníme. To byl silně kritizován, uznal chybu a prodej polštářů zrušil. A je pravda, že u toho polštáře jsem to úplně pod kontrolu neměl, protože se takhle zruší a uznávám, že tohle byla chyba, takže polštáře už dnes... A Vadák ty vole se zatangá, vole, vaďák neomluvil, ne? A jako doby chtěl mít vaďáka na vagíně, no. <laughs> Kámo, spím s Jirkou bylo opravdu, hele, jako já jsem v té době říkal o Jirkovi opravdu nehezký a nepravdivý slova, protože na mě jenom tak jako působil, netvrdím, že takový byl a v té době vyšel ten poštář a úplně to potvrdil, jako kámo, normálně by dal tím Jiří za pravdu, jo. Kdy bude poštář, na pstruhy, nevím, nevím, no. A ty ale kámo, to by byl, to by byl content, vole. Pstruh, vole, který chytal ve 13 letech se po 30, nebo po dva, ne, po, po 30, po nějakých 17 letech prací k rybařině, první spolupráci hned, vole, s tímhle, že jo, s Matěm Houškou, ty vole, to by byl střelec. A zdravím Lenio627, našeho oblíbeného šachového kolegu, zdravím tě, zdravím tě, vítej na tomto streamu, jdeme dál. Dneška nejsou v prodeji a prostě se to zluší. Jirka byl celkově obvinován za to, že je příliš komerční. Každopádně někdy... <laughs> že je příliš slovo na P, jo. <laughs> za to Jirka dostával počoudit, takže tak jaká měl ve vagíně, že jo. Zajímavý názor o těchu, nevím o tom, jo. Ale jestli je to pravda, tak přeji a bude tě přáno. Kdy se spoluprácemi mi netájil a spojoval se akorát se společnostmi, které sám používal. Co se obsahu týče, Jirka začal streamovat GTA 5 online s gamerem a dalšími youtubery, díky kterým vzniklo mnoho úsměvných momentů. Jirka ale zářil na více místech, třeba i na filmovém place, kdy si zahrál vedlejší roli ve filmu Jana Hřebejka. Zahradnictví nápadník společně se šepoholik Nikol. Také se dočkal vlastní hry Jump Tuber na platformě Gamey, pro kterou dělal ambasadora. Avšak jednoznačně nejvýznamnější událost značilo otevření zetka v třetím patře obchodního domu Kotva 17. listopadu 2016. Při volbě jména se inspiroval generací Z pro které byl tento prostor postaven. Zetko poskytovalo Xbox konzole, virtuální realitu, poličky s merčem a kavárnu. Jirka se v Zetku rozhodl udělat něco. Ale... Ten Zetko třeba není vůbec špatný projekt, jako jednoznačně ty vole, vem si, že to je fakt jako něco, že jako buduješ. Jo, a to je právě super, že to YouTube mu dalo možnosti udělat něco, co dávalo smysl, jo. Oproti tady tomu, jako fakt jako. A to má nás z věci věcí pěkná, no. Jo, jako kafe taky, já jsem kafe nikdy moc nepil, respektive si ho nerad vařím, ale teďka poslední dobou na pobočce si vždycky dávám a jako fakt jsem si na tom, ne že závislost, ale kámo úplně zlatá reakční čtveřice, chtěl jsem říct trojice, ale reakční čtveřice, voda, čaj, kafe a kola zero. Jo, prostě kola zero do dodávky, tady vole reakční čaj a samozřejmě i energiťáky, ale to tady zmiňovat nebudu, a kafando, prostě si dát kafe dobrý, ty vole silný, kámo, to super pocit, kámo, to fakt mám rád, fakt to mám rád, to, to tě našlápne, ty vole, zpříjemní ti to ten den, ty vole, bomba, jako, hele, Píte to víc než, než nějaký volé zdechlý jo, takže tak. Co by většině youtuberům bylo proti srsti. Přidal vlastní studio s prosklenou stěnou a fanoušci ho tak mohli pozorovat přímo při natáčení. Jirka byl <těk> nepředvídatelný a nikdy jste pořádně nevěděli, co od něj čekat. To taky potvrdil s novou spoluprací v dubnu 2017. Podobně nedobytně jako Red Bull se zdál i McDonald. Jirka se o McDonaldu zmínil v rozhovoru v DVTV a krátce na to se mu ozvali s nabídkou spolupráce. Jirka k McDonaldu. Tohle to bylo asi nejvíc, co kdy kdo na českém internetu dokázal. Jako nechci tady vole Nějakým způsobem si něco přesouvat s Bejrosem nebo takhle, ale to, že Jirka Král měl burger ve McDonald's, kurva znovu, um, hezky, aby z toho byl TikTok, když tak, jo. To, že Jirka Král měl burger, svůj vlastní burger díky McDonald'u, ve kterým pracoval, že získal tuto tu spolupráci, že něco takového dokázal vytvořit a spojit se s takhle velkým brandem, to tady na české scéně nikdo nedokázal. A myslím si, že snad byl i jeden z těch prvních, co něco takového dokázal ve světě. Protože si nedořu že by nějaký jiný youtuber někde v zahraničí spolupracoval s McDonald'em. Jakože tady to bylo ráno jako marketingový i normální úspěch jako hovado. Protože ten burger mi třeba nechutnal, to je věc druhá, ale hele, to se mu musí nechat. Je to tak. <laughs> že klasicky na TikTok takovýhle, takovýhle bricolose. No a kluci, tak musím, musím se propagovat, že jo, když mě TikTok banuje. Dostal jsem zase blokando ty vole za setnedy, že jo. Akorát řekl jsem vole nějakých pár hezkých věcí, TikTok letěl, že jo. Pak jsem teda zmínil, že je mrdatelná a dostal jsem blokando za sexuální obtěžování. U holky, co má OnlyFans. Kámo, to je nespravedlnost v tomto světě. <laughs> Takže tak. Měl už jistý vztah, protože pro ně několik let pracoval a přál si mít vlastní burger nebo restauraci. Je a jedno právě. z těch přání se skutečně naplnilo. Jo, ale pojďte se, to, to dává smysl. Pracoval v McDonaldu, dělal si tam ten svůj vlastní burger, si tam prostě z těch surovin kuchtil. McDonald's zná všichni, byl velký na internetu a taková spolupráce by třeba vůbec nevadí, protože přesně k tomu člověku sedí, jo. Nedobře si představit, že bych tady, vole, propagoval kancelářský sponky, vole, když jezdím dodávkou rašní. To bych spíš pochopil, že budu propagovat nějakou, vole, uh, firmu na, na, na půjčovnu dodávek, vole, nebo něco takového, víš, co myslím. Prostě spojil se s něčím, co dávalo smysl. Jakože Jirka ty spolupráce si vybíral dobře vždycky. Nebylo to prostě udělání každého hovna, abys přežil měsíc dávalo to smysl, takže za to, to taky je zbytečně disit, jo, prostě jakoby mnohem lepší než třeba já nevím, Matila Vek, jo, který ti udělá ty vole reklamu na šandy, jo, což vole u Vega strašný tomhle s tom, no. na to, jaké je to sportec, jaký je to prostě borec, střelec, tak ty spolupráce má hrozný, chápu, že z toho platí rodinu a ty, ty keci, ale, no, no, dáte to. Nešlo to ale tak jednoduše. McDonald tehdy přísně zakazoval na jejich produktech ukazovat jakákoliv loga, až na Coca-Colu a Olympiádu. Nakonec se však Jirkovi ozvali, že by mohli něco vymyslet a zařídit mu vlastní burger. Jirka měl další podmínku, a to, že burger bude stvořen podle něj. Vzniknul tedy cheeseburger fresh bez rajčete, přidanou slaninou a deluxe máčkou. Tedy stejný burger, který si Jirka dělával po práci, když ještě v McDonaldu pracoval. Na každý burger připadla nálepka s Jirkovým jménem. Jirka měl ještě jedno přání, a to, aby nad měkké i přidali korunku. A fast foodový řetězec tak učinil. Jirkovi se úspěšně dostat své logo na výsledný produkt. Ku podivu Jirka nechtěl, aby se burger kdekoliv propagoval a zmínil se o něm akorát na svých sociálních sítích. Také měl jít do provozu 1. dubna, protože kdyby to náhodou nevyšlo, mohlo by být fiasko smeteno ze stolu slovem apríl. Jirkův burger byl v prodeji celý duben a o žádné fiasko se nejednalo. McDonald's si připravil přes 150 tisíc nálepek a po 14 dnech se museli dotisknout. Jirka udělal chybu, že si za spolupráci vzal fixní částku a ne procenta z prodeje. Kdyby sáhl po procent. Ale v době si za to myslím, že řekl, co si pamatuju, nebo jestli ty informace byly správný tak v té době si za to řekl půl míče, myslím, že. Což tehdy prostě byla obrovská spolupráce, protože za a tehdejší půl míče jako dnešní milion dvěstě, třeba si myslím díky inflaci a všemu. A hlavně v té době prostě, jak ty reklamy, tak i ty spolupráce, všechno to bylo bídní, všechno to bylo v plenkách, že jo. já jsem třeba měl tehdy, jsem byl na, na té jedné youtuberské akci, byl jsem tam jako jeden z těch menších a měl jsem zaplaceno nejvíc, já jsem dostal 9000, Píta tam byl, ten byl za nějakých sedm, byl tam Marvex, ten to dělal zadarmo, vole. Jo, že všichni si tam řekli třeba tisícovku, tři tisíce a já jediný chcanka jsem si řekl o nejvíc peněz, vole. Jo, a tak když jsem taky měl prostě pravidlo, že ale video pod 15 nejdu a vlastně jedinou spolupráci, kterou jsem měl za tu tu částku, tak byl nakonec ten nitem, že jo. Takže měl jsem jasně danou taxu, za kterou v úzovkách, když už bych s něčím souhlasil, že mi to přijde jako k mýmu jménu dobrý, Jo, a to jsem byl tehdy malý, jo. A právě jako spolupráce půl míče, to je v té době to bylo úplně nepředstavitelný, že jo. To když už někdo měl dobrou spolupráci, to je třeba za 30, za 50, za 100, jo, z toho, co jsem jako věděl. Takže dneska je to samozřejmě jednodušší, máte ty slovy kódy, dneska ten marketing se dělá líp. Hlavně i ty youtubeři jsou dneska už braní jako, jako povolání, jako lepší lidi. Takže jo, no, je to tak byl by o jedno nulu bohatší. Později burger obměnili Tasty omáčkou a dodnes se v McDonaldu prodává, akorát pod jménem Tasty Cheese. Zdálo se, že Jirku nikdo nedokáže zastavit. Bohužel, jeho konec byl blíž, než si v té době diváci mysleli. V srpnu 2017 se Jirka vydal na Aliašku a zjistil, že mu natáčení videí vůbec nechybí. Začal přemýšlet nad tím, no. že skončí. Blíž... Kámo, to se stalo taky, že jo, tehdy. Ne, já jsem teda na já jsem teda tak do prdele, ale <laughs> dal jsem si pauzu, protože se byly nějaký věci, se pokazily, znáte to? Jo, dal jsem si pauzu a najednou jsem zjistil, já jsem dávčiž dával videa denně a najednou jsem zjistil, že už to nepotřebuji. Pak jsem zkusil natočit video nějaký v lednu, ty vole, natočil jsem ho, vydal jsem ho a už to tam nebylo. Úplně zešlá play, ty vole, totálně na hovno. Prostě jo, YouTube je droga, když vysadíš ty vole, tak se stanou prostě zvláštní věci, no teď taky já jsem úplně na tom dá se říct, že závislej ty vole, víš co. A to prostě tvořím trošku v obsahu, teďka pracuji na nějakým videosáku, že jo. A, to, co mám a sedu kolem, abych připravil vždycky stream, reakční zprávy, tohleto, kámo, to už je čistá závislost. Jakože normálně jsem se vrátil, jsem chviličku na internetu a už mám problémy s YouTubem. Totální, jo, prostě jakože já jsem tu nepotřeboval, se nepotřeba sledovat, kámo, na co? Já jsem si pouštěl maximálně tutoriál, abych rozběhl nějakou aplikaci nebo nějakou věc. Pustil jsem si hudbu na YouTube a šachový videa, že jo? To jediný, jsem sledoval, no. no. A teďka, ajte se, teďka sleduju každý bizáreček, no nějaký ty extrémní bizáry, ale takový ty standardní, jako třeba steak, jo. To ještě steaka ještě tak snesu, i když taky jsem mi u toho dělá špatně. No ano, tak ty to je, kluci. Žil se k milionu odběratelů. Dostal nápad, že milník oslaví posledním videem na kanále vůbec. Z hodou okolností úplně stejný nápad dostal i jeho bratr Petr, který mu s YouTubem pomáhal. Dali se do práce a začali natáčet dokument Byl jsem YouTuber. Natáčelo se skoro rok a o Jirkově konci téměř nikdo nevěděl. Věděl o něm pouze brácha, se kterým video plánoval, a ještě o něm věděla Jirkova přítelkyně Kao, hudebník Jaroslav Beck a Erik Meldík z Viral Brothers. Netušila o něm máma, sestra a ani gamer. Během posledního roku na YouTube Jirka ještě stihl pár projektů. Založil si vlastní podcast Clickbait o marketingu, sociálních sítí Trendech a influencerech. Podcast natáčel dohromady se svým bratrem. S ním založil i herní webový portál Vortex, který svěřili do roku Jiřímu Bigasovi, Zdeňku Princovi a Petru Stekelovi. Mimo to Jirka objel pár škol a připravil si přednášky o bezpečnosti na internetu. Poté kontaktoval. Uh, bez komentáře, <laughs> jdeme dál. T-Mobile s nabídkou na kampaň Buď Safe Online. T-Mobile však chtěl přes projekt propagovat své produkty, což se Jirkovi nezamlouvalo a tak s nápadem zavítal do Avastu, se kterým se už domluvil. Vzniknul tak celý web o bezpečnosti na internetu a Jirka se vydal ještě do více škol. Předtím, než Jirka vydal svůj dokument, tak stihl překvapit slovenského youtubera Exploitera na semifinále Ligy mistrů v Měchově. Věděl, že explo jako zarytý fanoušek Realu Madrid by byl znatkázán. Jo, mimochodem, exploita, vole, úplně expouzli, vole, právě vláďa Kadlec s Pítou, ty vole, z něj udělali feťáka, vole, a že si zval kurvy, vole, a content, jako, jo, jako, že docela mu naložili, ty vole, úplně bezdůvodně. A skoro se tím, že to nikdo z nich nepropálal a záleží to, že, ale vědělo to málo lidí a ve finále, jako, zase vohovno šlo a všichni podle mě chápali, jo. Podívej se, kolik influencerů, kolik lidí zná třeba knedlíčka, jak vypadá a všichni drží huby, jo. Všetně mě, všetně mě, Protože proč, jako víš co, no, tak to je, kluci. Nějaký novinky o vězenkyních, a... Uh, ty vole, jsem měl nějakou, neže hráční příhodu, ale... Jo, kábo, dobře. Máme tady vězenkyně content. Máme vězenkyně měsíce a.k.a. Dupačku. Holka je odsouzená za to, že se opila a nějakýmu burcovi dupla na hlavu. Takže Dupačka, píte na Dupačku, protože Dupačka je od teďka jako zprostý slovo. takže vězenky je měsíce Dupačka. Aktuálně nám tam tady začnou dávat i jako ty těžší případy, takže... máme tam Dupačku, ceníme slečnu a jdeme dál. Zajícího zápasu s Bayernem nadšený a tak mu udělal radost. taktéž zmínil život začínajícímu streamerovi a Fortnite hráči Alkanovi, když mu daroval 20 tisíc korun živě. V minulosti si s ním Jirka pár her zahrál, poznal ho a chtěl mu při začátcích pomoct. Video má ke dnešnímu dni přes 3,5 milionu zhlédnutí. Já si srandu. nemyslím vážně tohle. Během toho všeho probíhalo natáčení Jirkova posledního videa. Když s bratrem přemýšlel, kdo by jim udělal hudbu, v rádiu v autě se zrovna pustil song Aliens od DJ Viče. Jirkovi to okamžitě vnuklo nápad a napsal mu. Vyč se na to zpočátku moc netvářil. Nechtěl jsem si... mu dělat hudbu pro nějaké. To se nedivím, Vyčovi úplně jako. <laughs> a opravdu bych ho nechtěl natočit, prosím tě, Broněslave, protože si myslím, že to je úplně zbytečná ztráta času. Jo, to radši budu koukat do stropu a přijde mi to jako užitečnější činnost, než točit reakci na to jmenovaný koblíčka. Takže tak. Nějakého youtubera. Ale když mu prozradili, že jde o jeho poslední video, Večírkovi sdělili, že by to pro něj byla čest a šel Já do toho. Si... Jirka s ním přidal fotku na Insta. <laughs> Úplně čest, čest, točit s Vyčem <laughs> a tak DJ Vič, OK, tady má jako jméno, že jo, prostě to, to asi jako beru, že tady nějaká, nějaká legenda co so byla, ale... Vič ti nahlásí kanál debílku. <laughs> No, no, tak co udělám, no, tak se, tak, tak budu nahlášený, jdeme dál. Instagram a mnoho fanoušků si tak myslelo, že speciál za milion bude písnička. Nemohli ale být dál od pravdy. Premiéra pro Jirkovu rodinu, kamarády, youtubery, dlouholeté partnery a sponzory se odehrála týden před vydáním pro veřejnost. Do té doby měl Jirka ještě čas couvnout, ale neučinil tak a dokument pustil. Mnozí to nechápali, ale jiní ho podpořili. A třeba Pedro s Gamerem i brečeli. Gamer se následně Jirky ptal, proč mu to neřekl. Jirka proto ale měl dobrý důvod. Jelikož si byl s Gamerem velice blízko, věděl, že právě on by byl jediný, kdo by Jirkovi konec dokázal vymluvit. Proto to před Gamerem skrýval. 2. září 2018 Klasicky. se dokument byl jsem youtuber zveřejnil na Jirkově kanále. Podobně jako když se odstěhoval z Brna do Prahy nebo skončil v Tiskali, i nyní potřeboval změnu, která by mu pomohla se rozvinout a to pro něj představovalo konec s YouTubem. Zetko zavřel i komiks ukončil knihou s výběrem toho nejlepšího, co se v jeho časopise ukázalo. Jeho zapojení do sociálních sítí tím ale nekončilo. S bratrem Petrem založili. No, takzvaně ráční vyhoření, no. <laughs> Ty vole, jako asi nechtěl, nechtěl jich končit na YouTube, ale takhle jako v totálním hypeu ve všem, ale tak za druhou stranu to je to věc, že jo? Někteří ženskou šlepo se někdy se chlapům po olavách. Co jako, no? Stává se to Soniku, je to tak, no? Přátelé, přátelé, no. Až to ve mně uronilo reakční slzu, jo. Dneska Jiřík vlastně dělá Instagram, že jo, má tam asi ještě nějaký spoluprásičky. Je úspěšný na TikToku, dokonce jsem viděl reklamu na tři krále s ním. Takže Jirkovi to jede furt, ceníme, ceníme. A myslím, že tady nemusíme dojíždět. Teďka dáme nějaký prostory pro vaše dotazy a přesuneme se na video se starým fotrem, ať to máme takový odpočinkový restaurace v jo. Podíváme se, jak se koblíček na papa a společně si uděláme dobře. Jo, uděláme se takový ten pokojček, takže teď máte klidně nějaký těžký nebo lehký rášní dotaz, něco klidně na srdce, jo, abych se fakt jako klepal. A musím teda se pochválit, že na 20 minutový video jsem reagoval zhruba hodinu a půl, to je, to je jako dobrý výkon. <laughs> jo, teď bys to měl solo video, tak má dvě hodiny, ale tak to už si rovnou můžeš pustit stream. Takže no, cením sám sebe za takovýhle, za takovýhle úspěch, jo, pecka, povedlo se, bylo to velice záživné, velice zábavné. Hele, ten Big Getty videa umí udělat, jako popravdě, nevím, jestli má za sebou nějaký tým, nebo to dělá sám, je to v tomhle tom jako super, no. Takže tak, pro social parks si něco dělá, mě by zaměstnat profesionální lidi, já nevím, co oni dělají, víš co, takže, takže, tak, a jako hele, furt je to česká firma, tak co bys čekal, že tam něco bude. A lipánka neznám, znám pouze jogurt, lipánek a ten celkem ujde, že jo. Za to by se ani čekal testy dělat, takže tak. Reddit Check, nebylo to do očí, nebylo to do očí, už udělal Pavlis a moc se to neprodávalo, nebylo to úspěšný. Ono taky ten vizuál byl takový až moc jako kontroverzní a zároveň takový divnej. A hlavně to bylo bílý triko a bílý trika jsou prostě na prdel. Úplně totálně. A ano, bydlím v okolí i hlavy, jako furt to se nemění, že jo. Jelava je moje město, líbí se mi tady, jo, mám tady rád, mám tady rád ty grafity a tohle to je prostě super, no. Kluci, neptáte se na nic, jste koblížci, přejdeme na restauraci v Hošicích, filmu Sunce Seno, dáme to na rychlost 1,5, ať takzvaně starýho fotra zvládneme a jsem novej hajzet, přesně tak, uspávač hadíků a my si teďka uspíme u hoštického videa, našeho oblíbeného knedlíčka. Jo, ale starý fotel je už je jaký knedlíček. Kámo si vem, včera, jak stačí žrát a jsi úspěšný youtuber. To je fajn. Ale je pravda, že se o tom starý fotr našel, to jsme řešili už na jednom z prvních streamů. Dlouho jsme tady starý fotra neměli, takže uděláme si radost a pustíme si ho. Pustíme si ho. Doufám, že nedostanu blokaci za muzik, tak tady udělám klasické ráší pauzu po v vteřinách a <laughs> To jsem mi taky stalo na nějakým streamu, ty vole, že tam frajer měl vole autorizovanou hudbu, a i když to byl profi youtuber, což je trošku divný, no. Takže co se děje, zdraví vás tady fotru dnešního videa. No a dneska se nacházíme v huštici. Kámo! Já jsem starého fotra půl roku neviděl a on zhubil v obličej. Působí, působí na mě lehce štíhlejší. A nebo, nebo je nemocný, jo. Ty vlasy bílí, kámo, vyděšenej k smrti. Pravděpodobně to bude z té konzervy 50 letý, kterou neochutnal. Mimochodem dalý do soutěže a typuju, že ten dojí vyhraje, taky rozhodně zažere. To se nebojím, že by se nestalo. No. Ano, to jsou ty hoštice, kde se natáčely vlastně tři slavní filmy. Je to vlastně trilogie a je to Slunce Seno. My jsme se s manželkou jeli podívat, protože manželka ten film má strašně ráda, tak jsem řekl, že se sem jednou vydáme, už se sem chystáme tak rok, možná dva. A nakonec jsme teda tady. Já, ale filmy z trošky se dost disujou, vole, na co se všude, ale všichni je známe, všichni nějakým způsobem milujeme. Slunce Seno je prostě brané jako naše typická komedie, kterou máme všichni moc rádi, kterou prostě obdivujeme, kterou si pustíme s uh, takovým tím dobrým pocitem, nostalgickým srdci. OK, i ten první kameňák, jakž tak že jako, že ušel, jo, že si jdeš jako dobrý, ty vole, jo, zde něk troška, ty vlastně řekl, kámo, tady v kapse mám pět vtipů, natočím o tom film. A jsou to prostě národní klenoty, takže, takže jako s tím tím se myslím, že Češi jako stotožňujeme. Helena Ružičková byl jediný člověk na světě, komu slušelo být tlustý, Jo, takže, takže Helenka, super ty vole, to je jediný člověk, který mu bych neřekl zhubně, protože měla charisma, takže super, super. A toť vše, můžeme reagovat, jo tak stojím před tím slavným zámečkem, kde byla taková ta rvačka, že jo, kde byla ta svatba. No a je hodně zajímavý, vlastně, jak v tom filmu ta vesnička vypadá jako obrovská, že vlastně ty lokace filmové jsou od sebe poměrně daleko, ale je to všechno vlastně naházené na jednom místě. Teď stojím před zámečkem, ale když se podívám tamhle, tak 20-30 metrů je Škopkovic barák. Když se podívám tamhle, tak hned tady vedle asi 10-15 metrů je ode mě barák se slavným Jelenem. No a tady je vlastně náves, kde se vlastně by odehrávala taky většina těch filmů. Samozřejmě vám ukážeme dneska nějaký lokace, ale přece jenom tohle je kanál o jídle. A my samozřejmě budeme jíst. Pecka. A my se vydali do restaurace, která se jmenuje. <laughs> jsem viděl video od Tady tam žral takovýhle ty vole krosant. <laughs> jako jo, hele, kluk se toho nebál, no. Lidi, co to nemají rádi, jsou lidi, co nepochopí srandu. No jo no. A tak dneska chápe srandu, no. Někteří lidi jsou příliš přecitlivělí, jako obecně, že jo, nevnímají tyhle ty věci. Ty z toho bylo minulý rok v létě. Je <laughs> stračka vesnice. Všechno si udělali, aby to. Tě... Tak hele. Těžejí za slavného jména, já si myslím, že tohle 100 MP není, není nic neobvyklého, co by se stalo kdekoliv jinde, jo, vem si, že třeba taky ten, uh, jak máš ten Ponshop, ne shop, jak máš vlastně uh, tu sérii, jak oni tam kupují ty věci z druhé ruky, že jo, a jo, to za stavárnu, mistři za stavárny, tak tam taky, vole, to dělá čistě na té reklamě a těží to na tom jménu, že jo, a je to taky čistě jako jenom na, na obracení kapes lidí, co tam přijdou, že jo u Miluny. A je to ta slavná hospoda právě z toho filmu, kde vlastně pracovala Miluna. Nečekáme tam žádný jakoby kulinářský nějaký prostě výstřel, je to prostě obyčejná knajpa, ale je to spíš taková turistická atrakce. Manželka připravená, máš Mám. Super, tak jdeme na to, pojďte. My tady všechno, se půjdeme tak se tady pojďme trošičku podívat. My jsme se tady byli podívat v jednom Ale místěm, já to přepnu na můžeme... to, jak žere. Mě nezajímají nějaký hoštice, jo? já jsem viděl slunce seno, takže přejdeme to rovnou na... Hele, tady už, tady už si dává menu, kámo. To bude, to bude, to bude, video víno. Pojď, jdem do toho. To no, taková hodně příjemná hospodka. My si počkáme na jídelák a podíváme se, co tam mají dobrého. Tak. takže máme tady jídeláček, no tak jídelák jako úplně druhý. Já si máme tady dohromady jedna, dva, tři, čtyři. No, ceny jak štáš, takový, takový, takový ráční vole, vepřový steak s pepřovou omáčkou a hranolkama za 300 Kámo, jestli chcete a máte hlad, stavte se ke mně, já vám udělám kuřecí steak s hranolkama a udělávám ho za třetinovou cenu, jo, ne, ne, No, no stres, takže si chcete, můžeme, můžeme si udělat prostě real life vaření se pstruhem. A jako jo, no, mají tam teda dobrý palpy, no. A polívka za 60 je jako jak tak, dneska už to také je standard, no. Ty ceny jsou všude tak nějak napálený, jako obecně dneska i do restaurace, tak to, aby si vole našel třetí práci, protože druhá vole je na to, aby sotva přežil, takže jako, hele, je to tak, no. Máme, máme, doba je zlá, doba je zlá, musíme se více snažit, no. Tak jenom jednostránkový. Masakra, výběr, prostě fakt jako úplně, ta největší klasika, která tady je. No, tak manželka říkala, že by si dala lívance s tvarohem a borůvkami. Buď dáme tři a vlastně lívance si dáme na půl jako dezert. Co by si dala? No, že by si dala. Do to, to, to musíme do Rakouska, hočičky. To je kousek, co jsem ti říkal. Kašem na hočičce jdem do <laughs> Žilko, ty jsi vlastně, ty jsi, ty jsi šťastlivec. Tady mluví o tom, jak by si dělal štrudel. Dva dny. dokonce. Ale hula hop, já se podívám na bar a tam krásný domácí štrudel. Krásný domácí závěr. A nádherný jo, domácí klasický posypaný čokoládou. Ty no. mají Víš jako já třeba nemám rád ty avlší štrudely, když je do toho mrdlej ořech. Mně to přijde, že to skazí strukturu toho jídla, že to je vlastně dostane úplně jinou chuť. A to jablko, ty ořechy, jakž tak jako by, nebo trošku územní, jo, no, maličko. Jako z mého mýho reakčního hlediska. Jako říkám, kluci, já jsem teďka v dietě, když tam vidím ty štrudly, ty věci, já bych to zažral celý, jo. Jakože na to, že jsem pět dnů, ještě bych neměl mít, jak se říká, ten glykogen vypotřebovaný, vole, tak hlad mám jak hovado, úplně bych zabíjel, bylo prostě si pro jídlo, takže... Je to těžký content, ale proč bych pro vás netrpěl, že jo? Jdeme dál. No vlastně jako, že oni ho nemají napsaný v tom jídláku, že tady by měla být karta, jo, kde prostě bylo napsáno a domácí štůl, domácí dort. Když jste se ten dort měli, pak jsem dát radši no, no. takže máme tady jídlo a přečilo to moje očekávání, teda musím říct. Vypadá to fakt dobře steak je obrovský jako kráva. Kopa hranolek prostě steakových. No, ale ten steak je dobrý, to je vyhrál jo. váčce. vypadá taky pěkně. A vůbec nevypadá, že by byla z nějakého polotovaru nebo něco takového. To Ta je normálně z výpeku, to je prostě normálně vidět, jsem překvapený. máme tady i ty plněných lidi, s tím špenátem, jsme tam který to není to takový ten úplně ten najemnotný špenát nasekaný, ale je to klasicky normální špenát. Se mě c... Já mě vždycky cením ty kuchaře, ne, jak oni to zdobí ty vole. Já vždycky že to nahážu vole. na a když to nasypeš svinivo do korita a, a prostě ten výsledek to má stejný a fakt oceňuju, jak se s tím vždycky dávají práci. Na druhou stranu, když se s tím jídlem v restauracích dají takovou práci, že ty si s tím pak musí dát práci, aby se vůbec najedl, jo, aby si to tak nějak oddělil od všeho, protože pak chceš naříznout steak, vole, pomačkáš si čtyři hranolky, jo, nebo si tamhle okurka ti vyšvihne, vole, někomu to zajde do konečníku. Takže jo, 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 to jsou taky problémy, no, klasický reakční. Tady taky krásně smažená cibulka, i území jako v okolo toho. voní to, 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 já jsem překvapený teda jako. Já bych ochutnal ten steak, teda tady ten samozřejmě je pro manželku. Ale tak já mrknu na masičko. Ale pozor, ale pozor, jako, jako opravdu pěkně udělaný steak, jo. Nádherně, jako. Kámo, to vůbec problémů, no. problém, to jako. máčka jasný. Jestli je to vepřově, je to trošku ružovoučký, tak to není úplně můj styl. Mám rád, když to je víc prosmažený, ale OK, nebo jsme tady nedisovali pepřový steak nebo vepřový steak. Mimochodem, ty talíře hnědý mám doma taky, jo. Takže, takže jak říkám, můžeme si natočit prostě na to parody, jo, stavte se a já vám milé rád udělám steak s hranolkama. Jasně, prostě dělaná, jo, to není. Já nepytlík, absolutně. Tam na máslo, ten výpek, no to tohle právě, hmm. to to ukaž. pojď se ně. Hele MP, taky bych si dal steak, kámo, já bych si dal, nebo já budu teďka dělat právě, že budu jako na kuřecím přes týden a sobotu a v neděli na oběd budu mít hovězí, nebo, nebo vepřový třeba panenku, jo, abych tam měl nějaký tuky a budu mít i vajíčka vlastně ten den, takže to vlastně jako udělám takový refit na tukách, jo, takže tak to mám vymyšlený, abych, jak se říká, o víkendu načerpal energii a měl pak sílu točit reakce, takže jo jo jo, jako hele no, taky bych si dal kluci, neříkám nic. Nádherně a úplně rozpadající steak v puse. Je to fakt dobrý, to maso je absolutně měkký, skvělé udělané maso. Hranolky steakový něčím okořeněný, takový kořeníčko nějaký červený, něco s paprikou, tak uvidíme, máme. Absolutně nemám problém, ale jako kecky tady k tomu ještě dále. To co se tady hezký, Tatarka, tak ochutnáme tatarku, ne? Máme takovému ruku. je tatarku, je prase, nesouhlasím s tím, no. si s náma v červenci na vodu a my jsme nějaký kamarádi, aby jsme spolu na vodu, nebo jsi ženská, nejseš, no, takže ne, Leni. ale děkuji za nabídku, cením si toho. Domácí tatarka, krásně velký kusy, cibule i okurka, mám rád. Tak pojď. Pojď se na mě, Ale já si nikdy vůbec nemám žádný problém. To jídla je dobrý. To je dobrá. Maso je excelentně udělaný. Měkký. Na takovou skvělou to je výborná. S těžkým hmm. srdcem ti toto jídlo předávám. To stojí, jí Ty to teď nesníš? Dobrá zpráva, tak na. Počkej, on, já on to prý. jako, on to rozkrájel, vole, rozežela manželce, pak jí to vrátil, jo. To je střelec, ceníme. Knedlík. Doufám, že je plně není, nebo jenom to uzení jenom okolo. A líbí se mi, že to je v tom hlubokém talíři. To mi strašně sympatický, že to nebyl lítat ven. Ten je uzený, je vidět, že je domácí, že to není polotovar. Nekecala. Co ti tam chybí? Maslo dole? To vypadá fakt pěkně, hezky naplněný knedlík. Tohle bych třeba nežral vůbec, já nejsem na ty typy jídla, obecně jako knedlíky a ty věci. Mám rád normálně klasický houskový knedlík na karanek, nějaký dobrý vomášce, ale něco cokoliv takhle se zelím, vole a výpeky, ty sračky, vole to. Eee. To bych si nedal, no kluci. A tak já jsem divný. Skvělý domácí knedlík. Teď ještě brambory v tom. Paraketu. A to máme to máslo. Teď jak tam máme ještě tu hromadu toho uzeního, jo. Jestli to v tom můžeš takový máchat. Starý, po to je Jo, hele, když jsme u toho že první, tak Vemola má teďka vlastní podcast. A pouštěl jsem si to ty vole docela mi to bavilo. Já jsem si pouštěl teda díl s Cverminátorem, což je obecně komický koblížek. A bavilo mě to. Fakt mě to jako bavilo, ne, není to vůbec špatný. Prostě ta Bemola, ten Vemola má tu osobnost, která umí zbuzovat nějakou tu pozornost, takže... Ty vole, hele, jo, jeden z těch lepších podcastů tady. Uvidíme, jakým způsobem to požene, jaký bude mít prostě herce, nebo jako lidi, že jo, vzhledem k tomu, že ve je velký jméno, tak se tam pozve určitě zajímavější lidi než třeba Stejka, takže jo, ale dobrý, no, sice OK zvolil, Politpusovi, zvolil zvolil hosta Ferminátora, OK, OK, ale dobré, dobré. Dobrý, oni toho tady na tom Google nemají úplně dobrý, nevím proč. A tak Filipe, co bys chtěl dozvědět z podcastů? Většina podcastů, ať už ten Leobrichta, vole, fantastický podcast, všichni jenom kecají sračky. Pak tady máš třeba DVTV, který to dělá jinak, máš tady, máš tady vlastně, hm, teď jsem zapomněl na, na tu holčinu, ty vole, No, zždí malá knedlička, teď jsem zapomněl No víte, víte, kterou myslím. Tak to jsou prostě podcasty, co dávají, co dávají jako smyslost. A Ondřej zase přišel pozdě, bez tak zase hlídal děti. marodí s černým kašlem. Jejda, no, synu měl se snaučkovat, mládí. Evidentně se to zanedbal, byl jsi někde na Ukrajině, vole, tak se černý kašel. Jo, Ondro, kdyby se nedal do, do žoldáckých bojových jednotek, tak byste teďka neměl černý kašel. Ale kolega, prej to měl, taky tvrdil, je to velký prvý, takže opatrně. A většina podcastu je vata, jasný, jako, jako, hele, kluci, jsme tady včera, ty lidi to berou jako pokec v hospodě, jo, a když máš podcast, co by měl třeba zajímavý téma, tak bys potřeboval někoho, kdo ti to prokatuje a nechá tě tam jenom to důležité, jo. Třeba dobrý podcast byl fantastický podcast o dopingu, který měl, já nevím, skoro tři hodiny a reálně k tématu důležitých informací tam bylo 20 minut. Jo, tady v tady tomhle tom je to prostě průser, no. Že buď je podcast dělaný formou otázek, neobvyklých, dobrý, ale zase někoho fakt baví jenom to kecání. Já nejsem ten typ člověka, který bavilo byl kecání až vlastně o sračkách. Já jsem teda radši spíš, když se jako v něčem vzdělám, takže jo, třeba si pustím radši podcast, kde mluví nějaký odborník na energie nebo, nebo OK na nějaký jiný situace, ale nepustil bych si kecání dvou sráčů, co, co by nic nedají, že jo. Při tomto to jdu jako fakt dobrý. Jako takový domácí paní jako dostaneš málo kde a stále jenom dvě stovky, to dobrá cena, to je obrovská jako. Ale to nejvíc Ty je stej v klidu. Já si tady ještě budu něco povídat. My jsme čekali s manželkou, že to bude fakt takový, jako, že to bude jako šlichty, ale já jsem fakt jako příjemně překvapený. je <laughs> pěna smetanové, je to uzený. Tady se fakt někdo jako snaží, jo. Je to vaří ženská. To je jaký To Je to dobrý vej. No. Podnáď to moc. Jo. Fakt krásně udělaná. Udělaný vepřový vej. No, fakt, fakt hezky ty vej. To může nám fakt jako, že vepřový stay prostě. Tak jsme se tady ještě ptali, vlastně obsluhy, uh, jestli to vaří ženská, vaří to dvě ženský a vaří to majitelka a její maminka. Tyhle knedlíky dělá její maminka, ty jsou úplně jasní prostě. Hm. Výborný dlo. No, no. Teď tady máme ty lívance. Taky jsou už jasně od maminky, ne? To už vidíš, jak je to podcukrovaný, jsou domácí, je to vidět, není to polovina. ale tohle to je, je to vidět, dobře, jak smrt. K tomu te... OK, OK, přerušuju dietu, jdu do Teska, <laughs> pole. Jo, lívance, to je moje, to je výborný, výborná věc, kámo. Ještě, tam vidíš ty vole tu omajdu sladkou, jaj, tohle vypadá fakt dobře, kámo. A určitě to druhý den mě konký, jo, ne, že to bude tvrdý jak shooter, že si můžeš zabít vole vorla. Skalního. Pecka. No, to vlastně se mi líbí, no teda ten borůvkový vlastně jakoby, ne jam, je to, co to svařený borůvky bych řekl, trošičku s cukrem a ten tvaroh mezi tím. No je to hezky naservírovaný, takhle se mi to ale je to zase mega velká porce jako. Tak hele, pojďme na ně mrknout. No ale hele, vidíš jak jsou krásně jemňoučký? Tvarůžek tady, cí vole, no, tak. Tady já si udělal jsou úplně podívej, se nedá ani nabrat. Ty jsou jak peřínka, přesně tak, to je úplně neuvěřitelně, neuvěřitelně, neuvěřitelně no. měkký. No, tak ukaž, <laughs> může... Prostě food se starým fotrem, ty neuděláte nic. Bude to základ každého reačního streamu v dietě od teď. Prostě jsem tak pravil, tak se stane, že jo. <laughs> jo, ale starý fotr, tyhle, jako, že tohle já mám rád, jako by vydávo jídle relativně. jakože, nevím, ne, si by si přímo vždycky pouštěl, jo, ale zase koho jiného včera si pustit, že jo. Ten dáme, že rád se na to nějakým způsobem vysral, nebo už to není tak dobrý. A starý fotr je takový, takový fotr, no, takový víc lidský. U něj. Dneska si s tím stejkem udělal velkou chybu. A se to dáš do tak se neudržíš. Ty líbance, ty jsou naprosto krásné. Jackie Straková tady má absolutně buzeranský názor, že prej piču do knedýku s uzeným, ale rozpíváš se nad sacharidovou bombou, jo? Protože cukr to je láska. Cukr to je zlo, ale zároveň láska, na kterou jsem si vybudoval závislost, který miluju. A teď, když ho právě nemám, tak je jasný, že o něm, po něm budu toužit nějakou dobu ještě mnohem, mnohem, mnohem víc, než než pak se nějakým způsobem stabilizuju a na nějaký zdechlej cukr zapomenu. Jo, jako určitě kámo si radši dám ty vole čokoládu nebo tady lívance ty vole s marmeládou a rozpuštěným tvarohem a cukrem, než bych si dal nějaký zdechlý knedlíky, jo, ty vole, s nějakým uzeným. já když potřebuji začít tak jako sladký, já jsem schopný jíst normálně jenom maso, třeba třikrát denně bych byl schopný jíst maso a sladkou snídani, sladkou svačinu, sladkou svačinu dvě, a sladkou večeři dvě, jo. Prostě kámo, cukr miluju a cukr je nejlepší věc, kterou, která tě v tě může potkat. Tomhle. Jakoby, když to přeženeme, jo. Cukr je zlo, prostě samozřejmě, ale jako kámo, prostě vybudovat si závislost na sladkým je tak jednoduchý a skvělý. A to jo, já to fakt mám rád, abych tady neopíval nad lívancem a pokračujeme, jo. Skvělý ten tvaroh, jo. Je tam trošku vanilky. A do toho kopa těch, vlastně toho borůvkového mm. borůvka svařených. To je prostě, to je prostě výborný. To tak skvělá chuť, ty vado. Takhle si představu vesnickou hospodu. Vole. Jo, oh, z jazíček, starý fotr, jo. <laughs> já tady nesím proce za nadávky, ne. Uh, hele, tady píše můj moderátor, kinutý ovocní kedlíky se s těma jahodama, horomoučkový od cukru, rozhřáte masičko a jdeš. Já mám radši s borůvkama, borůvku mám, beru jako lepší, ale s jahodama taky super. Mám rád moc takový ty kyselý ovoce, jako třeba třešně, takže, ale tak třešně taky ujdou, jako hele, jo, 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 tyhle ty věci jsou pecka, no. A palačinky, hele, palačinky mi udělat dobře, takže, takže jo, jsem partner pro všechnu radost, no. Mr. Palačinka mi říkali všichni holky. Protože se mi vždycky roztáhla a ale... To jsem odbočil. Takže tak, Mr. Palačinka Pstruh. Ne, já jsem expert na hranolky. Nejlepší reakční youtuber na vaření ranolik. Slouha si jim slibuju a je to tak. Ale my jsme se ptali, proč mají tak hodnocení obsluhy. Ona si říká, že to je spíš kvůli obsluze. Že když je tady fakt narváno, tak to nestíhají. A Tévko píše, že nejlepší borůvky jsou nazbírané v lese. Ano, ruční sběr, nepoužívat hřeben, aby se nepoškodil nebo borůvku, nebo nepoužívat kanadské borůvky, které jsou sice větší, ale z mý vlastní zkušenosti jsou lehce kyselější. Ty vole, takový vzdělávací podcast tady dneska máme. Jdeme dál. Děba, na to se týče jídla, tak já na to nemůžu říct ani slovo, protože to je udělané všechno domácí. a to je to, co mě na to baví. A teď máme ten i domácí dort. Ten teda nepekla ani majitelka, ani maminka, ale babička. Babičin dort, bych to nazval, protože je velmi trapný a kýčovitý, protože to takových babičinných dortů co už existuje, tak to, Ale je i fakt hezký. Nahoře, samozřejmě je klasická želatina, je tam nějaký krém, jsou tam jahody, mrňka. Uh, podcast Institut modelní výživy nesledu, protože mě Roubiček není sympatický. Pro mě jako nic proti ch chábrovi, jo, cvičí, fajné, ale nepotřebuji se vzdělávat se jídle, já stejně žeru teďka furt to samý a v musí si žeru co chci, takže, takže tak no. Právě to pěkně, vypadá, že jahody byly čerstvý, Meruňka byla asi zavařenina, ale jinak ten dort vypadá krásně, je hezký, má hezkou barvu, uvidíme, ochutnáme. Tak ukáž manželku, pojď si to ale já to budu chutnat, ty vr. Tak manželka říká, že prejte brosky, ona se v tom vyzná víc, tak, jak je hutnej, víš? To poznáš ten domácí dort, jak je, jak je To je nižší tak. Dovně, tady ty dorty, teď jich to? Jo, bojíte se na čuráka, vole. Frajer se do dortu pustí jak nic, vole. Ale když má před sebou kvalitní vojenskou 50 starou konzervu, tak se celý klepe, ty vole. Ale dort? Kámo, postavíš před něj dort a zežere ho, ty vole. To je zmetek. Dobře, dokončíme tady reakčního fotra, máme ho vlastně hotovýho, už je mi jedno, co tam bude jíst. Přejdeme na předposlední segment streamu, než začneme hrát reakční šachy, jo, tak nějak to uklidníme, dáme to do pohody, můžete se zapojit do chatu, ale budu tady spíše usuzovat dle vlastního názoru, protože tady máme více variant a to je, to je náš oblíbený reakční s list, a tentokrát na underrated superpowers, jo. Když bych nějakou super schopnost nevěděl, tak se samozřejmě zeptám tak takzvaně na čeklaudíčka a dáme tomu klasickou reakční energii a máme tady jednu jedinou podmínku. Máš tuhle tu super schopnost, a nikdo jiný na světě tu super schopnost nemá a na bázi toho tu super schopnost chceš využít tak, aby si zbohatnul. Jo, dáme tomu takovou radší podmínku, aby si zbohatnul. Takže, máme tady první superschopnost, portál. Portál neboli možnost se evidentně přesunovat z místa na místo pomocí nějakého portálu. Jak by se tato superschopnost dala využít? Jelikož jsem vysoce inteligentní a kreativní člověk, já bych zavedl nějaký urychlený cestovní věcičky, prostě na teleport třeba i zboží, nebo na teleport osob, prostě bych zatvořil nějaký fixní portály, spoplatnil bych je nějakým způsobem, kdyby to šlo, protože když bych mohl vytvořit portály, tak bych mohl vytvořit i podmínky a bum, portáloval bych tady tyhle ty věci. Jo a ještě Georgie, teleportuješ za to k sobě. Děkuju, že jsi to napsal, mám tam jednu reakční podmínku, nesmíš se dopustit reakčního zločinu. Musíš to prostě dát na pohodičku. Takže vzhledem k tomu, že bys vytvořil novou cestovní síť, novou logistickou síť, tak portál jednoznačně díky vydělání, tomu, že by se stal vole úplně mástrem jako v logistice a ve všem, tak na bázi vydělávání jednoznačný god tier. Jednoznačně, jednoznačně, jo? Takže tak. Není nikdo primárně v tom zájmu, aby o té schopnosti neviděl. Pracho, máš portály, vždycky zmizíš, když je třeba, víš co. A když se nasereš, tak uděláš bumba a po portále. Pak tady máme Pocket Dimension. Hele, teďka potřebuji pomoc od Co si představujete pod pojmem Pocket Dimension? Jako, že si vytvoříš zvláštní kapsovou dimenzi, ve které si můžeš dělat všechno? Pokud se budeme bavit o vydělávání, tak kámo, kámo, si myslím, že je to jednoznačný trash. A asi se tak nějak shodneme v tomhle tom. A jinak ohledně super schopností, si, že chtěl být každý. A můj moderátor tady píše, že by se rád vrátil v čase a zkontroloval celou historii, jak to skutečně bylo a jak se věci udály. Protože když dáš historii, jsi schopný lépe zvládnout přítomnost a odhádnout budoucnost. Portál do jiné reality, přesně tak. Takže to je totální trash, vole, úplně k hovnu, úplně k piči. Electricity. To je velice zajímavý. Jo, možnost pracovat s elektřinou, OK, asi abys to furt vypouštěl z prstů a nabíjel tím baterky. Dál bych to standardně na can hold your own, prostě tak nějak to udrží, nějakým způsobem to zvládne, ale že by si s tím stal miliardářem, OK, možná bys mohl tím zazásobovat temelín, ale oni by ti to včera stejně zase rozkradli s dotacema a těma věcma, takže dáme to, že si tím můžeš tak nějak napájet vlastní barák, ušetřit pár stoveček, a jinak je to ve úplně k hovnu. Úplně k hovnu, jo? Tak, teď tady máme teleportos. Hele, co si myslíte o reakčním teleportu? Protože tady se musíme zamyslet, na co by nám to mohlo být, nebo jakým způsobem by si dal teleport využít na vydělávání peněz. Už třeba by to čas cestou do práce. Na biznis schůzky. Nebo na přesun nějakého zboží. Takže pokud bys si pracoval... Ty vole! OK, OK, zásilkovna. Skvělý příklad, kámo, dáme tady reklamu zásilkovně. Pokud bys pracoval pro zásilkovnu a měl by si teleport, tak by si byl schopný rozvízt celý depo sám. Takže jelikož tam je nějakých 15 tras, tak na bázi toho v tomhle tom, kámo, sice bys to musel votat Teplej, ale dobrý reakční trénink, na bázi toho bych tomu dal s čistým svědomím semigotýr. Jednoznačně. A nejlepší taxík. No, a otázka je, jestli můžeš teleportovat lidi. Ale na, hele, na, logistiku, rozvoz věcí, kámo, na urychlení práce, tři frajeři s teleporterem a můžeš, vole, uživit fabriku Amazon, vole, víš co, úplně out of nowhere. Tak, teď tady máme respawn. Takže to bereme jako fixní místo, že někde chcípneš a potom se objevíš doma. Hele, to ti ušetří čas, když jsi třeba v práci a nechceš si v koloně, takže na bázi toho bych to úplně s klidem dal do bed or situational, že jo, prostě na hovno nebo situační. Jo, jinak úplně, úplně k hovnu ve finále. Totálka, totální lou. Teď tady máme Immortal. No, myslím si, že bys mohl točit dobré reakční videa, kdybych třeba řekl, tady to je totální sračka, v se, že jo, jak bylo z seriálu Misfits, kde právě Klaus, jo, on teda je známý z Umbrella Academy jako Klaus, kde právě týpek se odkrágloval, že jo, na video sák, takže Immortal, na nebezpečný skoky, nebo na testovačku nějakých věcí, jako crash testy a tady ty věci. Nedal bych tomu god tier, protože nesmrtelnost je super, že přežiješ všechny. Ok, ok. Ale domoravský nerozváží kolega. Ale za mě, kámo, skrz vydělávání peněz, Dál bych tomu spíš ten OP level. Žádný tier, ale normálně je tady takovýhle, takovýhle OP. takže tak. A nesmrtelný, nechceš být to, no, můžou všichni tvoji známí a to není moc pěkný. Teď tady máme Invincible. Hmm, hmm, Invincible. Nezničitelný, vole, ze seriálu Invincible víme, že to je skvělá schopnost, nemusím řešit, na vydělávání peněz, god -tier level. Můžeš testovat na sobě zbraně, můžeš dělat MMAčko, box, všechno, tu držku ti nerozbijou a seš nezničitelný. Jednoznačně god tier level, protože se s tím dá vydělat jakoby tou nezničitelností vyděláš prachy, prostě se sadíš s frajerem o 100 000, že přejde ti noh nohu, tank a přežiješ, víš co, tak když seš kreativní, tak s Invincible si myslím, že si užiješ a hlavně máš tu bezpečnost, všichni budou vědět, že seš nezranitelný a víjou, že ti udělají hovno, takže Invincible super. Teď tady máme fire, no, ok, ok, když seš šírka král a jdeš na dětský tábor, tak OK, rozděláš v auto Out of nowhere. Na survival dobrý, takže na bázi toho bych to dal bad or situational. Moc peněz si myslím, že ti to nevydělá, jo. Maximálně bys mohl zlikvidovat, vole, nějakou z toho výrobu sirek, ale to je úplně asi největší shit. Největší shit. Teď tady máme air, OK, koukal jsem se na Avatara Last Airbender. Ovládání vzduchu. OK, OK. Když si zašefíš, vole, nějakou dohodu, uděláš si, vole, 500 tisíc, vole, vzdušných elektráren, tak jsi schopný pak díky větru to roztočit. Takže, kámo, can hold your own. Jednoznačně. Takový jako nic moc, jo. Teď tady máme shape shift. Uh, to je změna tvaru. Takže, OK, mohl by se vymodelovat do nějakého topového vole vzhledu, modeling, takže. Jo, tady, tady ty věci, prostě měnit, prostě nějaký věci, infiltrovat, ne, to by porušovalo tu podmínku té kriminality, takže shapeshift jednoznačně bych dal na bázi toho do semi god tier levelu, jo, protože v tom modelingu, když bys byl pěkný, úplně by si vystyloval, nebo by si vytvořil absolutně šíleně neuvěřitelně, tak na tady tyhle ty věci jednoznačně semi -god tier level. Může by OnlyFans modelka. Na OnlyFans modelku nemusíš být hezký, právě do číslo jedna. Teď tady máme Earth, že jo, zase vole, z Last Benderu, sračky. OK, no. Že bychom ovládat zemi, tak dejme tomu nějaká ta Těžba uhlí, jo, nebo nějakých těch drajekovů, že bys tam cítil ty, ty molekuly toho diamantu, na bázi toho sice bys mohl skurvit totálně trh, ale hele, R2, R2 dáme OPčko, jo, OPčko, normálně OPčko, teď tady máme schopnost, aimbota, OK, CSGO pro player, jasný ty vole, takže jednoznačně, vole, OK, když budeš pít aimbot, tak buď se staneš vojákem, což je takový hnusný, zabíš lidi, to není úplně fér, ale za mě kamo, jo, a navíc tě furt může zabít šrapnel, za mě kámo, díky tomu cs nebo jakýkoliv prostě hře, kde ti záleží na, na jako střelbě, tak skrz ty vydělávání, tak bych se rozhodl mezi gotýrem a semi -gotýrem, ale dal bych to na top semi levelu, určitě, jo, takže neděláš nic kámo. A válku nevyhraješ, tam tě vždycky může zničit granátos, jo, takže tak. Tak, teď tady máme choice manipulation. A na bázi toho, že tím bys vlastně takzvaně podváděl, protože bys vlastně lidem, lidem vlastně vnutkával svoje nápady, který by třeba nemusel být úplně dobrý, tak je to trošku morálně odsouzeně hodný. tím pádem je to nelegální, takže na bázi toho to prostě hodíme do treše. Jo, jako OK, skrz vydělávání prachu by to mohl být god tier level, to je jasný, ale když tady máme tu podmínku, tak Jednoznačný trash, jo? Takže tak. Teď tady máme adaptaci. Adaptace není to vůbec špatná schopnost, ale co byste dělali s adaptací vy, osobně kluci? Já si nedu představit, že bych adaptaci využil nějak extra perfektně na vydělávání peněz, jo? Mohl bych třeba zvládnout nějaký věci v mrazu a tyhle ty věci, takže bych to s klidem hodil do Can hold Your Own a asi bych to dal určitě před to R, který je ve směs tak nějak. No, možná ne, ale ty větrné elektrárny furt vydělají maličko víc, no. Takže tak. Teď tady máme sound, OK, OK. Když se bude bavit o zvuku jako takovým, že bys byl schopný třeba nejenom upravovat hlasitosti, zvuku a všeho, ale byl vlastně expert na zvuk jako takovej a na bázi toho dělal do hudby, masteroval věci, dělal beaty a měl úplně chcit pro to, aby to bylo špičkový a skvělý, tak vzhledem k tomu, že hudba je největší medium, jako mainstream medium tady vůbec ever, co máme prostě na naší planetě, tak je to značný god tier level, sound prostě je tady a rozhodně lepší jak Invincible a možná, no ta logistika je furt víc, zboží se musí převádět, takže sound jednoznačně god tier level a na využívání tohoto. A atf -ko, měj se zatím, vrať se určitě, vrať se určitě, není problém, ospak, dáme šachondos, jo, dáme šachondos. Tak, teď tady máme Matter Manipulation. No, uh, nevím úplně, co si s tím, jak to mám, jak se to přesně vyložit, takže tady si klasicky pomůžu s tradem Googlem, jo, jak mám vysvětlit schopnost Matter Manipulation, takže Matter Manipulation. superpower, uvidíme, co to, co to vlastně vymyslí klasicky, takže jo. Substance, entity, jasný, jasný, jasný. No hele, na bázi toho jednoznačně prostě semi-god level a Jo, můžeš upravit různé věci, takže, takže cajk. Teď tady máme Space Manipulation, větší prostor, menší prostor. Kámo, myslím si, že tady ty, tady ty manipulaci můžeme úplně s klidem naházet do toho, do toho semigod tier levelu, že jo, není, není s tím vůbec problém. Limit Manipulation, zase zvětšování věcí, peněze, píčoviny, takže to možná bych hodil i klidně do god tier levelu, ať to projdeme regulárně a rychle. Teď tady je manipulace podo v podobě jako kostí. Mm, no, to si myslím, že můžeme dát úplně skvělým jako do treše, jo, OK, tak nebo můžeš, dobře, mohl by se stát uh, výborným chirurgem, takže dáme tomu OP a dáme to tady nad ERT, jo, že můžeš prostě upravovat tyhle ty věci, můžeš borcům ty nožičky, vole, zlámaný prostě srovnat, jo, ty jejich rypáky přeražený, úplně na pohodičku dáš zpátky. Tak, teď tady máme schopnost technopat, pro ty z vás, co znají Warhammer 40k, tak technopati jsou velice cenění právě pro tu kreativitu. Jo, takže když se budeme bavit o nějakých systémech, o antiverech antivirech a tady těch věcech, tak jednoznačně Technopad je jak nad Invincible, tak i nad Soundem a řadil bych to takhle pod ten portál. Je to prostě na vydělání peněz a, a, a jako je to schopnost výborná. Tak, Telepad. Telepad jednoznačně prostě semi -god tier level si myslím, tady asi není úplně o Je to schopnost, která je velice užitečná, že jo, víš, co si myslí protivníci, víš, jakým způsobem ovlivňovat některé věci, takže dal bych to asi na vrchol semigo tier levelu, když si dáš na pozor na takový ty morální problémy a tohle to, tak hele, jednoznačně, jednoznačně peckando, takže tady semigot tier level, telepát a máme jasný. Teď tady máš future prediction, trhy, vývoj, Kámo, Future Prediction, jednoznačně God Tier S1 a asi ho tady v tomto seznamu vůbec nic nepřekoná. To je úplně jasný, no. Takže tak, no. A Raje tady má pravdu, že hraju šachy, bojí se říct jako zí, aby se nedostal ban. Raje, uh, jestli se bojím říct něco, abych nedostal ban, no tak když bych dostal ban a přišel bych do YouTube, -ko, tak bych asi jako zklamal synu. Takže já si myslím, že... Tady řeším relativně dobře věci, řeším je s takovým typ nábojem, nepotřebuji tady všem říkat, že jsou čoráci a kundy, z toho už jsem tak nějak vyrostl a asi už se s tím ani nestotožňuju, takže já chápu, že ti to možná nebaví, ale takový je způsob náš, no. S tím, s nic neuděláš, jak jsme, jsme všichni osekaný pravidlama a mě už není 21 a tyhle ty věci už si nemůžu dovolit, jo. Takže jsi, jsi čekal old school, co si jel. Proč myslíš asi, že ten kanál byl zabanovaný? Jo? Takže Oldschool tady asi být úplně nemůže, protože už to bylo nefér v té době, natož teďka tady tady téhle která je ještě hyperkorektnější. Takže tak. Tím už se říká nemůžeš posouvat logicky, můžeš se posouvat kdykoliv. Záleží, jakým způsobem to uděláš. Myslím si, že ty reakce, které dělám aktuálně, jsou mnohem lepší než ty reakce, co jsem točil jako dřív. Ale neboj se, pár lidem tady ještě naložíme. Jo, takže tak. Teď tady máme detektor, což je asi jako detekce nějakýkoliv kovů věcí. To bych osobně kluci, hodil bych to, hodil bych to do bad or situational, protože mi to přijde totálně na píču. Jo, více k ničemu. Teď tady fill a unfill. Kamo, to se nemusím bavit, že jo, máme třeba ropu, benzín, naftu, vole, chemikálie, jakýkoliv nerostný bohatství. Tady tohle si myslím, že jednoznačně, jednoznačně nad god tier level, takže v tomhle 100. A podle se to úplně nevypadá. Hmm, myslím si, že ty reakce mají na počet odběratou dobrou sledovanost, když se tam řeší nějaký konflikt. Takže v tomhle tom seš jakoby si myslím, že medle. Navíc YouTube není sprint, ale maraton. Já bych mohl točit daily reakce, mohl bych tady rozstříhávat streamy, zaplácet s tím kanál a být dál, ale bráško, není to tenhle ten cesta nebo směr, kterým se chci udávat, jo? Takže, takže tak no. Tak ale jako víš co, máš na to svůj názor, mě to přijde úplně v pohodě, tvůj názor, os, jako svým způsobem to vnímám stejně, že prostě ta doba je taková, že se musí dělat tak, jak tak. Ale aktuálně, jak dělám reakce, tak je to mnohem lepší, než to, co jsem dělal předtím. Takže to, v z bych si jako, z toho si klidně řeknu, že ty reakce jsou aktuálně lepší. Tak, dechání pod vodou, mm, to si myslím, že jako na nějaký vydělávání peněz je schopnost úplně k hovnu, že jo. Takže tu dáme možná i tady pod, pod, to choice manipulation, je to, je to úplně slabší v tomhle tom. Tak, nekonečno přání. <laughs> Můžeš si přát, že chceš mít víc než to future prediction, takže... Ale možná tohle je jediný překoná future prediction, jo, je to, je to, prostě střela, ty vole, nekonečno přání. Chci mít víc peněz než tamten, chci být bohatší tam ten úspěšnější než tamten, takže... Takže tak, no, bráško. Hele, tohle to je na to s tým. Spawn anything, jasně, zase neomezený zdroje, takže bych to dal na stejnou úroveň jako fill a unfill, takže máš nějaký přání, objeví se to před tebou, chceš reakční tank, aby se natočil reakční videosák, není problémos a myslím si, že to můžeme dát rovnou do s -tíru. Tak, zastavení času. Zastavení času na rámci nějakých vydělání peněz. Tak, když by se nedopouštěl nějaký jako zločinosti, tak bych tomu dal rozně trash, prostě je to, je to govnu, vole, to nepotřebuješ na nic, maximálně na nějakou záchranu životů, ale když se dostanete, když jste se v životě dostali do situace, že jste potřebovali vole, zastavit čas, abyste někomu zachránili životem nebo zraní. Já osobně ne, takže, takže nic moc, jako ani, ani situační. Nebo můžeme teda dát to bet a situation takhle nakonec detektoru. Každopádně ty těch super samozřejmě tam jak zmrt, ty vole popravili, že to, to celkem jako i drvá. Teď tady máme, teď tady máme healera. Hele, healer ty vole jednoznačně prostě Vyléčit kohokoliv, lidi jsou ochotní za svoje nemoc si zaplatit, takže healera jednoznačně do semi a možná bych to dal tady lehce pod ten aimbot, jakože úplně pecička, v pohodě, v pohodě. Tak, pak tady máme healing faktor, OK, když jsi Wolverine, tak je to s -tier, vole, možnost jasný, nesmrtelnost de facto, ale vzhledem k tomu, že to je nepřenosný a je to pouze na tebe, na tebe jako takový, No, hele, healing faktor, že tady zastavíš čas a budeš balíky, v 7 ráno padla a vydělá, no, no jo, ale taky se pak e, reakčně úplně vyřídíš a, a skonáš, a hlavně ty pobočky nejsou otevřený, takže zastavení času není to tak dobrý, synu, víš co, a furt ten čas po tobě proběhne, takže tohle to máš, jakoby, jak se říká, špatný point, hele, healing faktor bych dal osobně, jako trash, prostě nic na tom neviděláš. OK, můžeš být zástupce emo youtuberu, že se budeš na každém videu řezat a pak se ti to zahojí, ale... Mm, asi asi nic moc extra, co bys využil, že jo? Tak, teď tady máme Stone Gaze Super Power, že jo? O, cokoliv vle zbražení, jako uspání. OK, když bys udělal nějaký biznesos, že budeš lidi zastavovat v čase a pak je rozpustíš za 30 let, aby prostě poznali tu future. Tak OK, na bázi toho bych to dal do, do nějakého toho OPčka. Nebo spíš to Kenny hold your own. A dal bych to tady, tady nad R. Jo, že když bys byl šikovnej, asi bys to s dobrým marketingem mohl nějakým způsobem vyvolžit. A měj se Nikolčo, žádný blandy nebudou, to se neboj. Teď tady máme Talk to Animals. Kámo, všichni víme, všichni známe doktora Dulitla, co mluvil se zvířatama, vydělal si na tom penízky, udělal si na tom popularitu, mohl být TV show. Kámo, jednoznačně got level a dal bych ho tady pod tu manipulaci, protože když bys byl schopný mluvit se zvířatama, jsi schopný dělat spoustu věcí a, a dá se to určitě ovlivnit. Tak, teď tady máme Charm. Hele. Charm je skvělý, to měli Bayerovci, že jo? Jo, Bayerov, Bayer, Bayer, to měl na Kerry. Takže když máš jako Charm a jsi schopný každýho, jak se říká, ošálit, jo, tak i v rámci nějakých legálních věcí se mu prostě zalíbíš. Takže bych to dal určitě tady do Semigotu a dal bych to, dal bych to tady pod to, pod to Space Manipulation jednoznačně. Nebo možná až pod ten Teleportos, takhle. Takhle na poličku. A veterinář stojí ranec, to je jasný, že jo. Ale když, půjdeš prostě vědět, co se Pejskovi děje, tak seš v tomhle tom pohodě. Tak, teď tady máme Creative Mode. Cajk, ale vytvořit prostě něco takového, tak minimálně asi OPčko, ať to prostě probereme rychle. Máme tady Emotion Manipulation, dobrý, takový gejský, ale asi to může tak nějak zvládnout sama za sebe, jo, dá se s tím vymyslet asi spoustu věcí, že jo. Manipula pozitivně lidi a moc má, aby tě pak donatovali, to asi dává celkem jako smysl. Takže jako super. Tak, teď tady máme manipulace osudu. Hmm. To je dobrý, to je celkem dobrý ty vole, to si myslím, že můžeme dát tady klidně pod future prediction, protože si vymyslíš vlastně tak nějak co a jak dopadne, můžeš si na bázi toho vlastně vytvořit cokoliv, takže jedno za šest s tím můžeš pracovat velice, velice dobře no. Starý pstrchy pryče byl legendán, takže se na, se tu zpět, musí, ale berte to takhle kluci. Já vím, že je to takový téma, který se blbě rozpovídá v kostce a rychle. Hele, vím, že to se tam si přesně tak. Uh, berte to tak, že ani já sám už bych se byl, nebyl schopný na všechny svoje videa za tu dobu, co jsem vyrostl, podívat. A to samý lidi, kteří si mě pamatují z minula, vyrostli na mě za ta, na nějakých těch reakcích, tak když si by... Vemte si třeba Sonic. Sonic by to říkal jako by jeden z mála lidí, co řekl, hele, já jsem tě dřív sledoval, kdyby si točil videa, jako točíš teďka, nebo jako si, jak bys teďka točil videa, jako si točil tehdy, tak já bych tě nesledoval, protože všichni jsme se někam posunuli k nějakému směru dolů, nahoru, něco jiného jsme změnili, nějakým způsobem jsme se vyvinuli a líbí se nám jiné věci, že jo. Takže já sám osobně bych se na sebe nemohl podívat, kdybych dělal to, co jsem dělal tehdy. Že bych byl prostě vulgární, radikální, ty vole, házel bych vole neověřenýma informacemi, rejpal bych úplně do každého až extrémním způsobem, jo, za nějaký jako hranice, nějaký slušnosti nedokázal bych se na sebe podívat. Takže tady v tomhle tom jsem spíš rád za tu obměnu. Jo, jsem víc objektivní, myslím si, že jsem i rozumnější, takže lepší verze sebe sama. Jo, jestli to bude úspěšně na internetu, to, to je věc druhá, ale jestli chcete bizar, tak můžete sledovat Kuběnku, že jo, ten se toho nebojí, vole. Já se oproti Kuběkovi toho docela bojím, jo, takže tak. Tak, teď tady máme velikostní manipulace, zase můžeš cokoliv zvětšit, jakýkoliv prostě zdroje a tady to. Takže v tomhle tom bych to dal nad Spawn Anything. A o to píše, že nikdo nejsme objektivní. Souhlasím, souhlasím, protože máš prostě občas lidi, kteří ti jsou nesympatický nebo nějaká věc v životě, situace. Takže jednoznačně to jsou věci, které prostě si řekneš kámo, tak tady jsi čurák, vole, a nemám tě rád a přesto nejde vlak. Takže tam objektivita není. Ale když už děláš reakci a chceš něco zhodnotit, nějaký téma, tak bys to měl vzít ze, ze obou stran a být trošku objektivnější. Takže tak. Tak, teď tady máme manipulace strachu. Kámo, já bych to dal jako... Ok, mohl by si tím nabustit nějaký vojáky, ale zase to je morálně odsouzeně hodný, takže to bych dal tady za... Can't hold your own. Weakness manipulation, asi... Asi to samý, ty vole, jedno začne na píču. Stick to wars. Stick to wars je zajímavá schopnost. Myslím si, že kdyby si jel cosplay na Spidermana, nebo obecně jel nějaký jako videák Lezeš po zdech, tak by to mohlo, mohlo být docela OP a nějaký ty lováky to jednoznačně vydělat. Takže OPčko, dáme to tady asi pod creative mode, prd jsem to tam. Soniku, já jsem ti říkal, že ty se znamy nesmí být tak dlouhý, ty vole, ty koblíšku, teď to tady musím projíždět, úplně na to je speedranost, takže příště musím vybrat něco akčnějšího, rychlejšího, protože tyhle ty schopnosti jsou většina z nich úplně k hovnu. <laughs> takže tak... Teď tady máme force field, no, vytváření silových polí, asi bych to dal kluci do treše, protože to je nepoužitelný, věceméně jako k ničemu. A dal bych to nad, no hele healing faktor, jako nevím jak, co bys musel, možná na nějaký, na nějaký jakoby, OK, OK, když si koupíš obrovský důl, kopeš tam, a chceš tam, něco prostě pošéfět, nějakou bezpečnost, tak díky tým force fieldům se na to, na ty borce nezřítí, takže bych to tady dal díky tomu třeba na to can hold your own, takže ideálka. Hele, teď tady máš spidey senses. Spidey Senses, vole, prostě nebezpečí jako takový bojový sporty. Schopný, jak v kontaktních sportech, tak v MMAčku, prostě jak box, všechno, kde jsou prachy. Takže Spidey si a staneš se nejlepším zápasníkem všech dob. Takže bych to dal asi tady na to Invincible, jednoznačně. Jo, Spidey Senses, vole, a seš prostě na body rozmátíš frajera, co by byl nezranitelný. Tak, štěstí! Všichni víme z Deadpoola dvojky, že štěstí je extra super schopnost, takže když se štěstí, šťastný jak svině máš na všechno štěstí, tak bych to na skrz vydělání peněz dal klidně tady nad manipulací toho osudu, možná i nad tu před, predikci budoucnosti. Když chceš prostě něco mít, tak to získáš hned. Úplně bez problémů. Tak. State of matter. Hmm, tady si nejsem úplně jistý, jsem si vygooglil, co to vlastně dělá, vole. State of Matter, úplně na Definition. Super power, Ale vždycky dáš super power a mělo by to vidět, Super power. To ani není super power. Jo, jo, jo. Aha, aha. Jo, takhle, že můžeš manipulovat s píčovinou a přetvářet to na různých, Ty... Hele, ušetřilo by tě to asi v chemických závodech nějaký, nějaký jakoby procesy a výrobní stroje. Takže na bázu toho bych to dal do semi-gotier takže pěkný. Teďka Ice, hele, Ice je stejný hovno jako Fire, vole, takže maximálně, když bys, když bys měl zimní stadion, tak bys mohl ušetřit nějaký peníze, takže na bázi toho to dám pod to bad or situational. Super sluch, vole, na vydělávání peněz, to je, to je úplně hovnu, pokud nevykrádáš safy, takže, takže jedno trash. Prd to do trashe. Chladný dech, mm, no dobrý. Dětskám uděláš klouzačku, takže OK, OK, hele, když chceš vytvořit něco, tak tak bych to dal tady pod ten Ice, vole, že to je spíš jako takový situační. Jinak úplně, úplně k ničemu. Zatím asi tak nějak souhlasíte, ne? Hele, s seznamem toho, co tady máme za schopnosti, mimochodem ta světě modrá jde číst úplně na hovno. takže tak jako by souhlasíme. Teď tady máme Persuasion, což rovněž, vole, nevím co je, protože zase nejsem tak zdatný angličtinář, tak si tady klasicky pomůžu, vole, s Googlem, že jo, tak dáme Persuasion, Persuation, Přesvědčení, aha, přesvědčování, ok, hele, přesvědčování, v rámci, v rámci nějakých vyjednávaček a tady tělesních těch bomb, tak bych to dal do jednoznačně OPčka a dal bych to nad stick to walls, creative mod a možná, hele, takhle pod to, pod to earth a nebo na to earth, že už fakt jako přesvědčíš borce a možná i na to bone manipulation, je to začněno. Tohle má Sonic pravdu, je to tak zuku no, protože Sonic ví všechno nejlíp, vole. <laughs> ne, on, ono, to tak je, ono to tak je, jako těch, a těch schopností tam jak zbert. Tak, teď tam máme Perception Manipulator, asi, asi bych to taky zase mrnul tady do, do semigotýr levelosu. Tak, kurva, teď by to hodilo až semka, takže šup to sem a je to tam. Světlo. Světlo, asi dobrá věc, pokud by byl schopný zajistit světlo pro všechny, ušetřilo by to energické zdroje, takže na bázi světla si myslím, že je to lightos, jo, a dal bych to asi tady takhle k tomule. Průh ven Sonic sem. Sonic je teďka na odpočinku, jo, jel se tady projet, vole, v no, po nočním parku, se si zabojovat s nožem, takže <laughs> nech Sonika bejt auto... automaticky. Tak, teď tady máme Goku. Uh, Goku, vole, to je, nevím, pracho, jakože jestli jsi, jsi prostě Goku, všechny zbiješ, takže jednoznačně nad Spidey vole, v rámci bojových sportů bys ty lidi asi úplně jako mastil. Takže Goku, Mark, tady, jestli ta schopnost Goku je prostě z Dragon Ball Z, tak asi tady tohle. Pokud je to něco jiného, tak jsem se spletl. Tak, Time Manipulation to je jasný, kámo, to se nemusíme bavit. Šupy to, hopy to, dal bych to, ča, hele, manipulace času bych dal jednoznačně tady pod, pod, štěstí. Kámo, tohle to jsou prostě top týrky, s těma, s těma věcma můžeš udělat úplně všechno. Jo, od toho spawn anything můžeš víceméně všechno. Tak, negate, OK, OK, jestli to správně překládám, tak je to schopnost vyjednávání, jestli to jsou jako negotiation, nebo je to negate jako v rámci něčeho jiného, to tady, proč to tu pomůžu negovat, aha, vylučovat, popírat, aha, tak na bázi toho, si to myslím, že ta, to, je schopnost tu hovnu, takže bad or situational, šup to tam, natahování, no, Natahování je zajímavý. V porno průmyslu si myslím, že by se to vyplatilo, jo, mohl by se z bambitky udělat fakt jako pořádného draka, takže i ve spoustě dalších věcí by to dalo využít. Takže když byl šikovný, tak jednoznačně, jednoznačně OPčko, to se si bavit. Hele, telekineze. Telekineze je střela, to je jasný ty vole, takže asi to má top tier levelost, takže dáme to tady. Dal bych to asi i nad to světlo, protože můžeš vlastně ušetřit spoustu práce, můžeš vytáhnout prostě prvky ze země a všechny tady ty, věci jet. Tak, čtení myslí, to jsme tady už měli v nějaké nějaký variantě, že jo? Jestli si to pamatuju správně, takže jo, v rámci myslí, že telepatie. Telepatie nebo čtení myslí je asi tak nějak vole, nemlých to samý, takže to dáme tady po ten semigoral, level jo. Teď tady máš manipulace myslama. Znova, o, vzhledem k tomu, že bys manipuloval věci, což je nemorální, tak do treše na bázi tady tohohle. Takže, hele, dáme to prostě do treše. Ty, ty, ty treše jsou všechny tak nějak stejný, jo, všechny úplně k hovnu. Teď tady máme přírodu. Kámo, kdyby tě sponzoroval nějaký koblíček, co miluje Greenpeace tak příroda jednoznačně jednoznačně opičko dáme to tady, hele, dáme to tady nad Immortalos, bum. Tak, teď tady máš gravitaci, kámo. ahoj, MK, zdravím tě na streamosu, jasný, pusci, si, pusci si a pochval můj účest reakční, já si ho tady takhle kvůli tobě postavím maličko, hele, jo, takhle cením. Pusci celý reáční streamos ze záznamu, jo, řešil jsme tady zajímavé věci, takže na to koukni a teď tady dobereme tu manipulaci jako takovou. Takže, hele, gravitace, No. Kámo, nevím, co by si s gravitací musel dělat, aby, šla vydělat, aby na ní šli vidět prachose. Takže bych to dal tady do toho bad or situational a dal bych to asi, asi pod to zastavení času. Tak, létání. Na přepravu, ušetření času. Na nějaký flexing, na YouTubičku, Good. Takže, hele, zase, opečko, opečko. Tak, klonování si myslím, že není zase jako tak dobrý ty vole, s klonováním toho moc jako nevymyslíš. Uh, OK, můžeš se naklonovat, abys byl schopný někde se, se říká vyřadit, vyřádit, ale někdo ti nezaručuje, že tvůj klon bude mít stejný vědomí jako tvoje. Myslím si, že na bázi toho bych to dal čistě do Bad or Situation, tady někde takhle na, se konec vznamu. Tak, teď tady máme Genjutsu. OK, musím si to vygooglit, co je to Genjutsu, protože to je asi nějaký japonský rádoby výraz, vole, Genjutsu, vole. Uh, ok, tak to si musím, ne, ne to si musím napřímo přímo, vole, význam jako takový, takže Gent, ty vole, se to píše Jusu, meaning, vole, uh, aha, čakra, užívání čaker, no tak hele, na čakru se můžeme vyjebat, takže to dáme tady do, do sraček, takže, takže tak, klonování underrated, hmm, záleží asi, jak bys to využil, jo, v rámci toho, co mě napadá, tak ok, mohl bys si, mohl bys překonat nějaký čínský firmy, že by se naklonoval, ale pořád ty klony musíš kremit, Jo, musí to brát někde nějakou energii, takže to stojí zdroje a není to asi nejlepší, nejlepší varianta. Tak, teď tady máme super spílu, sílu a super rychlost. Jednoznačně uplatnění v God Tier levelu, jo, můžeš prostě vyhrávat silový soutěže, můžeš prostě využít všechno. Super rychlost taky rovněž, bez uplatnění ve sportu. Sport taky obrovský, krom hudby, obrovský médium, obrovský množství peněz se v něm točí. Takže jednoznačně God Tier level. Teď tady máme kontrolování probability, jo, asi je to na úrovni toho fate manipulation nebo toho size manipulation, takže zase god tier levelíček, neříkám nic, dáme to tady takhle pod tu manipulaci velikosti. Teď tady máme, vole, fázování, nevím, co si předtím úplně jako představit, takže máme tady face a power, nebo super, nebo, jak jsem to říkal, fáze, ne meaning, ale super power, co to znamená, protože je to asi rozdvojování, že jo, jasně, jasně, můžeš užít jako jasně, aha, nějaký rozdělování těla a těch straček. to si myslím, že je relativně šit, takže, takže to dáme do treše, vole, protože k čemu bys chtěl fázovat, jo, maximálně tak, kdybys chtěl fázovat v pornu, aby se ti oddělala bambitka a ty si takhle stál kilometr od holky s rukama za hlavou a píchalí, tak by to možná bylo dobrý. Tak, teď tady máme neviditelnost, neviditelnost jako taková je úplně govnu na vydělávání peněz, pokud to děláš legálně, jo, takže možná bys mohl být nějaký speciální detektiv a vyšetřovatel, takže na bázi toho bych tomu dal díky tomu les tomu asi to can hold your own, jo, OPčko asi úplně ne, ale udělá to svý, udělá to svý. A Johnny, co se probírá? Probíráme tady super schopnosti, které jsou vlastně dobrý na vydělávání peněz, takže je to takový, takový reakční přání, co by se mohl přát a na bázi toho se stal střelcem. Tak, teď tady máme Reality Warp neboli pozměňování reality, OK, to je jednoznačný god tier, můžeš si upravit uh, věci, co chceš do života, tak jak chceš ty a vytěžit z toho peníze, vytěžit z toho prostě prostředky, všechno, takže jednoznačně zase god tier level, dal bych to asi nad tady tyhle ty, nad tu reality, nad to mluvení se říct, no, takže tak. Jsem spocený, bráško, se mi, hele, je mi jak svině, vole, mám tady sice, no, mám tady rášení 24, jo, a Ono, jak streamuješ vždycky díl a jedu rášní streamy a kotlím, tak pak pálím energii a navíc to dělají ten černý čaj, takže jo, ale chci se mi vlhne čelíčko, musím, musím takzvaně udělat, uh, musím udělat, jak se tomu říká, pudrovando vždycky před streamem, no, jako jsem dělal kdysi dálo, no. Takže tak, no, hele, teď tady, tady máme manipulaci pravdy, rovněž je to morální odsouzení hodný, takže to mrdneme bohužel do treše, je to tak, a teď tady máme time travel, time travel je jednoznačně semi god tier level, je to pecka manipulování s časem, možná i god tier level jako takový. můžeš manipulovat s časem, ať už prostě formou dopředu, dozadu, takže já bych to mrdnul tady na úroveň toho fate manipulation, možná, možná i maličko, maličko před něj. Tak, a jako poslední tady máme mind control, vzhledem tomu, že mind control je zase rovněž mohráně odsouzení hodný, tady máš pán Mlsek, tak, mind control, díky tomu musíme dát do treše. Ale kluci, projel jsem to rychle jak svině, jo, zvládli jsme to ty vole, schutí do toho a půl je hotovo. Fuj, bylo to náročný, už jsem unavený jak vláďa kadleců, takže dáme závěr tohoto streamu a to jsou reakční minutové šachy, jo. Hele, když jednou prohraju, tak se nic neděje a dám si ještě jednu hru a tím samozřejmě završíme tento streamosos, jo, takže tak, hrát a jdeme na to dáme tady závěr streamu, dáme šachy. Pak samozřejmě, když, tak, když se budete nudit, tak doražte na pondělní stream, to se dojede GTAčko, no pojedeme GTAčko. Potom se můžete samozřejmě mrknout i na, o, je tady takhle, vyměníme sborcem, šup, to se taky docela god týr věcička, uvidíme, si to pošle královničko. Takže jak říkám, máme, budeme mít pak herní stream, jakoby jak v pondělí to pojedeme, pojedeme GTAčko, tak taky futerí, že jo, nebo futerí hovno ve středu, teda to pojedeme šachy. Takže když budeš mít co dělat, nebo nebudeš mít co dělat ve středu, tak se určitě stav na šachy. Tak, tady borcovi vyhodíme pěšanga, posuneme mu koníčka pryč, ať se někam přesune, tak vyměníme. A hop. Zatím jako hodně rychlá paté party osos. takže tak. Ta, ta, první dead kategorie, jo, lo, třeba máš pravdu, tam bylo to víceméně jako by dost nepoužitelný, no. Nebylo, nebylo, to jak využít. Aha, tak, tady frajerovi uděláme. Brikulose, šup. Uh, seriál Boys je výborný, že ukazuje tu odvrácenou stránku super schopností, no, že vlastně všude jsou ty hrdinové úplně morální, morální jako frajeři, že jo, a Boys to ukazuje trošku jinak, že jsou ty lidi spíš takový odsouzeně no, to máš jednoznačně pravdu, no. Tak, takhle to pošéfíme na GTAčku. tak hele, uh, Johnny, ty nejsi v práci vůbec od té doby, ale co jsi provedl tu reakční brikuli, že jo. Po ne úplně jo, to nebyl, to nebyl tvůj problém, ale nepovedlo se ti to, no, Ačkej, hele, tady to vypadá na reakční matosos. Názor na BT plus skupinu, uh, LGTB, jakože, no, <laughs> Ty jsi tady klasicky nachytal tím dotazem, mě úplně asi jako nevadí, víš co, je to, ale je to jejich věc, jakoby, když mi to nikdo necpe, tak my tady tyhle ty věci neříkají jako nějaký problém, je to podle mě úplně v pohodě. Takže v tomhle tom si myslím, že nevím, nemám nějaký na to extra jako špatný nebo dobrý názor, mám na to prostě jenom názor, jo, takže. Ale toto je právě na vyhranou partii, že jo, máme tady, jak se říká, i čas navíc, tak i možnosti nějakým způsobem pracovat, ale dobrý, máme tady první další vítězství, zadaří se, hele, routu 1500 elo, takže jdeme na další partii, milou šachy, kluci, milou šachy. že víky, cukru a unavu pro Uh, ne, nedělám, nedávám sladkou snídaní a výkyvy cukru nepozoruju, protože držím to všechno tak nějak stejně, jo? držím stejný makra a spíš jako by jsem si zvykl na, ne únavu, ale zvykl jsem si na ten hlad, Vše, na všechno si zvykneš, jo. ti to pak přijde přirozený, že začátku je to samozřejmě náročný, ale postupem času seš pak schopnej z toho, z toho, nějakým způsobem těžit, tak, no, oh, tady to nevím, jak to mám po šéfě, tak zkusím tohle, nevím, jestli to nějakým, jo, hm, tak tady to je samozřejmě už ztracený, Roshadis. Ok, tak. To je jediná varianta, co máme. Jestli to teda bude brát střelcem, takže tak. No, nebral, což je asi dobře pro nás. Hop. Ty jsi byl naposledy v neděli v práci, no. Vidíš to, tak to seš, hele, to seš trošku jak uh, Saša Novák, i Mimozemšťan, ten byl zase naposledy v neděli, vole, v tomhle, ve škole před 14 dny a od toho se odvíjí celý jeho život, vole. Ten se toho taky nebojí, no. To je právě, vole, že ty kluci někteří jsou v tomhle tom zvláštní, no. Že mají, mají věci hodně, hodně jako na salámu, no. A to konkrétně jako Saša Novák má, no. Ten má hodně, hodně v píči, no. A ah, ty vole, dobré, tak dáme takhle. Oh, to nebyl asi dobrý tah, ale tak může být, jo. <laughs> tohle vlastně bylo úplně na hovnotách, vole, to je... Z mé strany to byla jakoby těžká chyba, ale tohle to nejpadá. Oj, to byl zase blunder, to se stává. <laughs> tak, zašefíme tohle. Teď, to, hele, teď se blíží krátký reakční mat, si myslím. Ale máme, máme výhodu času, z toho bychom mohli vytěžit něco. Reakční dáma, ta 4 kola zpět. Jo, tam bylo, hele, bylo to OK, tohle vypadá dobře. Mhm, mm to je chcípáček. Pojď. Myslíte, že by dá šach? Jo, dál šikovně a chrabře, tady. Dobrý, zase výhra na čas, kluci. Hele, vždycky, když máme reakční stream, tak se v šachách daří, ty vole. Chábr chce odvetu, jmenuje se Kapablanka, rozhodně jsem s Kapablankou si dávno hrál před stolety a hrál daleko, daleko líp, jo. Tak, rozbor partie ne, dáme normálně další hru, že jo. Nová hra, jdeme, jdeme bomby. Ale když se daří na streamu, na šachách, tak mám vždycky radost, ty vole. Uděláme to takovou tu spokojenost ve tváři i na duši, aniž by tady třeba byla Viola, která samozřejmě na tom týmu aktuálně dneska chybí. Tak, pošéfíme to takhle. Nevím, jestli je to nějaký best move, ale je to, je to docela hratelný. Tady posuneme takhle. Vyhodíme ho zase dál. A jede se, no. Máš to vyřešený? Dostal z peníze na ruku? No, jasný, no. Tak hele, buď, buď, rád, že, se to vyřešilo takhle, ale mohlo být hůř, že jo. Mohl si taky dostat, vole, úplný ovno nebo tam mohly být i, i, jiný problémy, že jo. To, jsme, to jsme spolu řešili, no. Co se v takových situacích může občas jako stát, no. Tak. Teďka mám toho krále v úplně pozici, takže není, není, to žádná jako extra výhra, tak si myslím, že tady je nejrozumější měnit královny, pokud s tím bude souhlasit. Koblížek s tím trošku tak nějak souhlasil, tak já tady předsunu tuhle tu věž, budeme brát asi věžku. Ou. Oh. No, ty vole, tak hele, to je reakční blendery, tohle to je na první reakční prohru, to už asi na čas ani neuhravu. Tak, vezmeme koníčka, běžku. Hop, hop, hop. No a jak to máš pošefený s tou smlouvou? To už máš, vole, nebo, nebo jsi vole, v tomhle taky pasé, klasicky? Je tohle to, byl prase, přijdu, ne, nepřijdu o koníka, dobré. Tak, hop. <laughs> Tohle to, je, hele, to, je, to je se z chytá, jo? Tady vlastně neuděláš, neuděláš vůbec nic s tím. Aha, jo, tady nemůžu ani hnout koníčkem. To je blanderis, tak pojď. Šupy to. Jop. To si pošéfí tímhle, jasný, tak děláme uděláme takhle. Tak. Klasický obytování, jo, tady. Tak, to je prohraná partie, jak svině, tak. Možná to ještě uhrám na reakční pát, ale pochybuju, no. Tak, mat. Děkuju přátelé, hele, byl to vyčerpávající stream. Byl jsem z toho unavený zase závěru, jak vládě Kadlec. Děkuji všem, co dorazili, co tady zůstali do konce, co se zapojili do chatu, co se zapojí do komentářů, do super a tak dále. Myslím, že jsem tady nevynechal si ani jiný do nej, takže v tomhle tom šikolka, musím se pochválit. Mějte se hezky, já se jdu léčit, jsem ještě reakčně nachlazený. A když to půjde dobře, tak celý víkend budu pracovat na videosáku a prcneme si když tak další video, ale určitě ne příští týden, jo? protože toho materiálu, který jsem si vybral na, to, na téma videa, je zase hodně ke zpracování, takže tak to bývá. Hele, mějte se hezky a uvidíme se u dalšího ráčního streamu.